to je super, náhodou by nám byl úplně nejlepší. Nazdar lidi, to je dobře, že je úterý, protože se zase vidíme, já s tom hroznou radost. Já jsem Honza, tohle je Kubajs. Čau. Kuba Fischer, podle toho, jak budete chtít mu říkat, tak mu můžete říkat. A ta lampa ti je hodně podobná, to vidím až teď. Koho? Dívej, ta lampa, víš? Jak je nad tebou, je to úplně hustý. Že jsi to klobouček, to je hustý. Teďka budu takhle cítit. Je z Indie, to je úplně skvělý. Tak jo, my jsme vyvětrali, já jsem si totiž zapálil, tak je tady takový čistý vzduch a konečně se probouzím. Budeme se slíkat postupně. Budem, no. Když nebudeš moc kouřit. To je úplně jasný, já nebudu kouřit vůbec. Kubajs, jsem jel z Prahy dneska, ty jsi normálně z Děčína, že jo, narozený v Děčíně, jo, a ty bydlíš v Praze. A přijel z Prahy a během toho, co jel z Prahy, tak já jsem spal. Takže teď jsme se potkali, já se probouzím. A ty už jsi rozjetej. Já jsem rozjetej, já jsem to počítal nějakých 16 hodin dneska, tak... 16 hodin už jsi vzhůru? 15, od 5. Od 5, když no. Já jsem šel spát vlastně, no, tak no, no, my jsme se psali jako... Je to hustý. Kuba, já vám ho za chvilku představím, on je jako skvělý, já ho mám hrozně rád, ale... Ale vidíme se poprvý. Vidíme se poprvý, protože po sebe bydlíme docela daleko, ale srandovní je, že vždycky, když já odcházím spát, tak Kuba už je na nohách. A teď jsme se bavili, že on spí jenom 6 hodin denně, já teda spím 7, když se to daří, tak spím 7. Ale 6 hodin bych teda nedal a myslím si, že jsi Terminátor úplně, nebo Fantomas. To je o zvyku, ale jakoby to prostě... Lidi, než vás pozdravíme, než se podíváme do toho chatu, napište, kolik hodin spíte denně, jo? To mě fakt zajímá, jestli všichni jste jako na šestce. Já myslím, že budeš překvapený, protože mi píše vždycky hodně lidí, že to zkouší taky vstávat brzo ráno. Fakt? No, tak uvidíme. Jako já si myslím, že spousta lidí tady vstává jako třeba do práce a do školy. A není to tím, že jsi jakoby na východě víc? Je to možný, časový posun. Já jsem si neseštelil hodinky. Tady je úplně jiný pásmo, je to možný. Adam, a celníci mi chytli, no. Co? Počkej, já jsem si probudil. Hele, Adam píše 4 až 5 no, hodin. No, to je můj člověk. 5 až 6 hodin, 6 až 8, 5 až 6. Ten bylo dobrý, asi říkat, že lidem mají psali datumy. 5? Časy. A to píšete, kolik spíte, nebo v kolik stáváte? Kolik spí? To taková byla otázka. 5 až 6, ty vole, to si děláte srandu. 14. Kuba, no, ty brácha. Jo, tak. To je spáč. 10, aspoň 9, 8 hodin pro mě ideál, já taky spím 6 hodin, píše Míša. Teď jsme asi zablokovali ty první otázky, které byly nahoře. No, to je pravda, počkej, já se k tomu vrátím. Ty vole, vy jste magoři, no tak to je super, tak to mě rozehrálo lidi. A pustíme se do toho, no tak to je hodně, teď vlastně ani nevím, jak vypadá denní světlo, tak to máme úplně stejně, já chodím spát, když se rozednívá a vstávám a už se vlastně zase stmívá, většinou stihnu jenom chodit. Já taky ne, protože já jsem přes den v práci a tam máme zataženo, takže... To jsem si přesně říkal, my jsme si volali s jedním kamošem, který taky jako je na volné noze a bavili jsme se o tom, že vlastně teď nikdo nevidí denní světlo, že to je úplně jedno, kdy chodíš spát, protože vy jste zavřeni v práci, vy co pracujete a my co jsme jako u počítače, tak... Vlastně... Jo, jako období temna to vychází, takže v podstatě od 8 člověk vlastně je v práci. A zatáhne si žaluzie, aby neviděl, že venku je hezky, protože potom je člověk naštvaný, že jo? A já končím v 5, takže v podstatě jdu zase zatmit jako domů, no. Tak počkej, v kolik začínáš práci? V 8. Od 8 do 5. Od 8 do 5. To je nějak moc, ne? 9 hodin. 9 hodin. A tak my máme hodinu na oběd, no. Takže... Jo, takhle. Tak to je vychytané. Takže 8 hodin. To je ale hrozný. No. Půjdeš na volnou nohu. No, chci. No. Jo, už. Ještě jsem to neřekl úplně oficiálně, to teď vlastně říkám skoro víceméně poprvé. A na konci února jdu naposled do práce. Ty jo. Takže od března bych teoreticky měl být freelancer. Fotograf, freelancer. Já nevím, budu dělat asi všechno. Asi všechno, asi jo. Chci se naučit se dřevem a když to nepůjde, tak budu dělat truhláře. Ne, to ne, a to jsem si vždycky říkal, že jsem neměl studovat ekonomku a měl jsem jít dělat truhláře nebo něco takového. Ty jsi manuálně zručnej. Baví mě to, nevím, jestli jsem zručnej. Ale jako baví mě dělat věci rukama, no. Lidi, tak my se na vás jdem podívat. Ještě musím udělat to, že ti představím. Takže ještě jedno, tohle je Kuba. Kuba Jakub Fischer, jak chcete, tak to je. Kubovi je 30. Dík. Narodil se úplně ve stejný den jako moje kamerka. Úplně ve stejný, úplně 20. To je fuk. Že? Nebo jo, může ne, to mě to je jedno, jako tak ty to máš na webu. 22.2.88. Tak to je. To je úplně hustý, že dva lidi se narodili ve stejný den, to jsem vůbec nechápal. A ještě se potkají, přesně tak. No a je z toho Děčína a je fotograf, to hlavně, tak jsem ti poznal, že fotíš. Napřed jsem tě potkal na Instagramu, takže Instagramer, teď už tě sleduje 25 tisíc lidí, já jsem někam dával, že tě sleduje 20. Jo. Dneska jsem si díval, že to je 25 tisíc. Tak dneska z něho vytáhneme informace o tom, jak se to dělá, aby jsme všichni mohli mít 25 tisíc sledujících. A baví tě sport, to jsem viděl, že jo, dřív jsi ho dělal hodně, jezdil na kole. Jezdil jsem závodně a sport mě baví, akorát, že teď na ně není čas, takže to mě štve. Moc práce. Moc práce a proto to byl jeden z důvodů, proč vlastně
se to nedalo všechno stíhat. No jasný. No a fotí Kuba nejvíc krajinky, miluje cestování a Afrikulínu. Jo, ahoj Marťo, zdravím. Možná něco napíše, jak si přihlášit na to. Možná tady neuvidíme, jak to letí rychle. Tak se jdem podívat na to, co tady píšou ty lidi. Hele lidi, já se budu Kuby ptát na věci, které mě zajímají. Mám toho napsaného tady celkem dost, co mě jako zajímá. Ale pokud máte nějakou otázku, normálně se ptejte a pokud to budeme stíhat, tak budeme odpovídat. Pokud vám neodpovíme na otázku, tak se zeptejte znovu. A možná už to po druhé stihneme. A nebo se zeptejte třikrát, prostě dokud neodpovíme, tak se klidně ptejte a je to. Tak. A jo, já udělám ještě jednu horst fuchs věc, že hodím vám do chatu odkaz na můj e-shop, protože jsem si říkal, hodně lidí mi psalo, že všichni mají nějaký vánoční slevy a já nemám, tak jsem udělal u mě na e-shopu slevový kód Vánoce 2018, když to zadáte, tak máte. Já vám dám radu, příští rok dejte Vánoce 2019, ono to určitě bude fungovat. Přesně tak. A to mám taky jako od blbečka. Jsem jednou zkoušel, takhle byl nějaký slevový kód a bylo tam, nevím, nějak název toho e-shopu, bylo tam napsáno 30, tak jsem tam 50 a dostal jsem 50. Hustý. To zkuste občas, to funguje. Ty vole, teď bych všechny kódy předělal, ty co? Tak jo. Ty vole, já taky. Tak počkej. Tak já odskudu úplně nahoru, podívám si, kdo tady s náma byl, jo. Já přečtu nějaký jména. Roman tady je, Mates Pivkins, dobrý. Tomáš, vidím Tomáše Kozorovskýho, Karel Živný, Míša, Mikuláš, Pavel. A Pavel jezdí s kamionem a píše, papíry hotový, večeře snězená, panáček nalitej, nohy na volantě, takže můžeme začít. Zdravím z Bernu. Ty jo, slušný. Ty víš, kde je Bern? Daleko. Já jsem na zeměpis úplně špatný. Já byl dobrý vždycky, ale už je to strašně dlouho, co jsem se ho učil, takže jsem většinu věcí zapomněl. A je to strašná ostuda, vždycky jsem si říkal na střední a na základce, proč si to učím, to nikdy nebudu potřebovat a teď úplně si říkám ty. A teď máš vejs. Teď mám vejs, no, teď mám vázu a tam je doveze všude. Hele, a Filip se ptal, jestli bude záznam. Záznam samozřejmě bude. A to je vlastně odpověď. Jirka, chtěl bych se zeptat, Jirko, zeptej se prosím tě potom ještě jednou, otázky za chvilku. Copy-paste. Vaharland píše, skončili nám taneční, tak konečně naživo zdravím z Kadaně a přeji všem pěkné vánoční svátky. Kadaně v Česku? To neplatí si to z Kodaní. Jo, to je Kodaň. Dobrý. Tak to je super. Jo, potom a Benátky jsou taky v Česku? Nejsou. Jsou? Benátky na výzoru. Nevíš. Benátky jsou v Česku. A proč všichni jsou i český teda jako. Jo, i český? No. Já jsem si říkal, že všichni tady chodí oplout na tu loď tam, takže že jezdí v Česku, teď jsi mě úplně vystrašil. Já vždycky tam musí být tak krásně takový teplo a teď úplně jsem říkal, v Česku, jak to můžu někde na jihu. Hele, ahoj ze Znojma, píše Bronislav. A je vás tady dneska mrak, tak já mám hroznou radost. 260 lidí, myslím, že jsi jako úplně v topu. To je jako vidět. Napište ještě, jestli Kubu znáte nebo neznáte. Napište ano, pokud jste Kubu znali dřív. A napište ne, pokud ho dneska vidíte vlastně poprvé. A teprve teď zjišťujete, kdo to je. A ty fotky, co jste viděli na začátku v intru, pokud jste tady byli od začátku, tak to jsou všechno Kubovi, ale jsou to nějaký stařičky fotky, že jo? Stařičky ne, ale já jsem ti poslal vlastně odkaz, který jsem si dělal, že to byl takový výběr z letošního roku, ale bylo to aktuální tak do srpna si myslím, pak jo. Jsem tam přestával do té složky dávat jako fotky, tak jsem ještě něco rychle doházel, takže je to částečně aktuální. Tak dobrá práce. Libor zdraví z Krušných hor. Taky, mám rád Krušný hory. Kde jsou Krušný hory? A já ani netuším, kde je třeba Děčín. Tak já nevěděl, kde jsou Letovice. Tak, už se to tady sype. Ano. Ale z Děčína, tam byl někdo z Děčína. Jsem to nevadí, to ne, ano. Ahoj z Českých Budějovicích a ano, Kubu znám. Ano, znám z Instagramu a YouTube. Jakub píše ne, a Alžběta píše ano, zdravím z Kroměříže, ahoj Kali. Známe, ano, Kuba jinej, souhlasím, ano. Rady píše, to už je dobrý, ano, ne, ano, určitě, ano. Ty znáš Robina Konečnýho. Že tak sebe jistě to napsal. Určitě. Ano. A teď to utíká hodně rychle. Ano, ne. Kuba je borec. Neznám osobně, ale sleduju jeho tvorbu. Ano, z Insta, ano, pravidelně ho sleduji. Ano, už hodně dlouho Kubu znám, kupoval jsem od něj. Kalendáře. Já jsem ti nepřines. A mám ho v autě, já ho pak přinesu. Tak jo, můžeme ho klidně potom ukázat na streamu, že by se měl. Jo, asi můžeme. Lidi, to je dobrý nápad. Já jsem moc rád, že Kubu znáte. A pro ty z vás, kdo ho neznáte, tak já vám tady hodím. Kuba totiž udělal dobrou věc a to je kalendář. A protože fotí krajinky,
tak udělal kalendář s krajinkama. S krajinkama, no, nejsou tam ženský. To nechávám na jiný, na Honzu a tak. Jo. A vy máte jedinečnou možnost si je koupit. Kolik těch ještě zbývá? Ještě jich pár máš? Ještě jich pár je. Ještě se to dá jako. Je vás tak 265, tak já si myslím, že aspoň pro 10 z vás tam ještě jako kalendář bude. Na všechny by asi nebylo, ale... Na všechny asi ne. Ale máte možnost. Krátce škoda, že jste nestihli do Vánoc, my jsme to dělali minulý týden. Já jsem ti to nabízel. Ty jsi říkal, že jsi minulý týden už měl nějaký termín. Jo, to je pravda, pravda. No, tak jsem musel vynechat firemní večeři dneska, tím se omlouvám, jestli se někdo kouká na večeři u nás ve firmě. Vy máte firemní večeře? No, jako večírek vánoční. To se dělá ještě? No, já si dělá, myslím, no. Že v 90. A já jsem vysvětloval, že musím jet na Moravu za Honzou Zemanem. No, tak oni bez tak teď večeří, všichni a koukají na to živě. Já doufám, že mají upadlané ruce od tataráků a nemůžu koukat lat. A máš lat? Nemám, ne? Já jsem v pohodě. Dobrý, já jenom když jsem večeřel cestou. Bych zavolal kamčí, když takhle něco bude se z kuchyně. Zdravím z Kunštátu, tak 11 km od Letovic. No tak zdravíme do Kunštátu, kde to je nula. To bude dobrý, když budete říkat odkud, jako k jakému bližšímu to je, abychom se zorientovali. No. ano, Kubu, sleduju kalendář s krajkama. S krajkama, ten bude příští rok. A Libor píše, že už ho má, že je skvělej. Libor? No jo, Libor je šikula. Libor Čihák. Plánuje Kuba další videa na YouTube? Jo. Plánuju, jako no, budou, to víš, že jo. Akorát se k tomu musím nějak jako dostat, ale mám dokonce napsaný nějaký témata, který bych chtěl probírat. Píšeš si scénáře? Ne, to už mě někdo vynadal v komentářích na YouTube, že to melu pátý přes devátý. A hlavně jsem teď v posledním dvou videí zjistil, že si vždycky vyberu nějakou slovní latu, která v tom videu je pro mě aktuální, takže před poslední video to bylo jakoby. To jsem sám sebe prostě proklínal, ale po prvních pěti minutách, co jsem zkoušel vystříhávat slovíčko jakoby, už mi to přestalo bavit, tak jsem tam nechal a teď v posledním videu to bylo... Docela, myslím. Já mám tohle na streamech, že se chci zaseknout nějakým debilním slově a furt to je trochu. Si nějaký vymyslíme dnes. Tak jo. Lidi vás je tady dneska, to je úplně super. Z Blanska, ze Šumavy, z východního Slovenska. A byli jsi pan fotograf. Jo. Bacha. Zdravím 1,5 km od tebe, Honzo. On za chvilku bude to stoup. A počkej, na jakou stranu? Tam není okno. Jaký téma to jsou? No dneska se budeme bavit o tom... A my se máme ten YouTube, co mám asi připravený. Ale povídej ty, a pak ne, já to řeknu. Ne, řekni to ty. Určitě budu pokračovat ještě v nějakém videu o krajinkách, o focení krajinek. Určitě chci probrat ostření. A měl jsem v plánu dělat sumarizaci roku 2018, ale tu asi v roce 2018 už nestihnu. Takže udělám recap na začátku 2019. A chtěl jsem se vrhnout i na takový téma, který mu se říká spolupráce. Přijde mi to teď takový hodně jako žavý, protože všichni teď označují hashtag spolupráce a řeší se, jestli se to má označovat nebo se to nemá označovat. A já jsem se k tomu chtěl vyjádřit. Tak jo, já házím do chatu odkaz na tvůj YouTube kanál. Děkuju. Takže pokud Kubu ještě neodebíráte, teď je ten správný čas a já vidím, že Štěpán Černý odteď odebírá mě. Děkuju, Štěpáne. Dobrá, a tam bude skákat, když někdo odebere mě. To jsme měli nastavit, že? Na druhou stranu, že by to dělo. Že bychom se mohli fajtovat, protože ty máš podobně lidi jako já na YouTube. Ty, tak příště, no kolik, já se tě snažím furt dohnat a nemůžu, že? Já jsem myslel, že jsme dohnal. No já jsem tě jednu chvilku už doháněl. Já dokonce, jako se musím přiznat, tak dívej, já mám tady normálně v Chromu nastavený. odpočet ke Kubajzovi. Jo, až se to načte, protože teď mám vytíženou Wi-Fi. Čekaj, jak se zatím vyčíst. No to já normálně mám tebe a sebe vedle sebe a sleduju ty čísla, jak to roste. Sorry. Fakt jo, to je hustý. No jasně, akorát to teď není aktualizované. Ale každý den ráno já se jako probouzím, jestli už jsem ti blíž nebo nejsem. A ono strašně pomáhá, když tam člověk na ten YouTube dává něco, no. Já když tam jako dlouho nic nedávám, tak se vždycky zastaví a pak dám nějaký video, ono to povyskočí. Ale já tomu YouTube vůbec nerozumím a vůbec nevím, co se tam děje. Teď jsem zjistil, že tam jsou nějaký stories nebo něco takového. Mm-hmm. A že se tam dá třeba fotka jako na YouTube. Je to hustý, je jako hustý. No. Oni už to všechno strašně jako prokombinovávají. Jde to dopředu. Máš někdy pocit, když ti je 30, že už to jako nestíháš? Ne, to ne. Stíháš to ještě? No, já jsem tak to já jsem na tom hůř. Ale, no nestíhám, stíhám jakoby jednu sociální síť, ale jako v ostatní, jako třeba je YouTube, to už prostě nedávám. A furt to děláš líp než já, tak to je super. To nedělám, ale já už mám strašně dlouho. Když se podíváš na moje první video, tak já ho mám
Jsi to viděl, že jo? No ale já jsem viděl ty grafy, jak to jako rozklopnulo a teď to roste, protože jako sypeš dobrý věci, jo, a ještě natáčíš na sumu. Ale ono tomu pomáhá asi na Instagram, ono jak se to propojí a jaký ten. I když jako lidi z Instagramu, teda vy co mě sledujete a nesledujete mě na YouTube, mě štvete, protože lidi z Instagramu jsou líní klikat někam jinam, jsem zjistil. Hele, já tam ještě hodím prostě odkaz na tvůj Instagram, protože to je strašně důležitý. Ještě, já vím, že většina... Ten je pro mě nejdůležitější, no, takže... Většina z vás sleduje Kubajzen na Instagramu, ale pokud ještě ne, tak teď začněte. Protože... Ale ty jsi mi udělal oranžovou s tý červenou. Hej, já mám takovou ludku, no, speciální. Ale dívej, já můžu udělat jako... Takovýhle jsou opravdový barvy. Jakože hodně oranžový. To bych možná mohl spravit. A počkej, nech to by já tady byl koukat na ty ženský, já tam to... A oni vlastně nevidí, ty lidi. Ne, tak, dobrý. No, ježiši. Tenhle monitor jdem takový jako na kukovej. Tak dobrý, jdem dál. Přečtem si nějaký otázky, co tady jsou, než se pustím do toho našeho pohovoru, rozhovoru. Jo, mimochodem, já jsem myslel, že Kubajs tady bude spát dneska, takže jsem myslel, že to potáhnem do rána, ale ty musíš jít do práce. No potáhnem to, dokud to potáhnem a já pak odjedu, no. No, zase tak daleko. Zase tak daleko. A ani sebou nemá řidiče, tyjo, to je fakt, ty jsi štvrťák. Že takový řidičák, no. Že to na mě někdo čeká hned. Honza píše, že po delší době zase kouká živě, že zdraví z Třince, takže Honzo, čau do Třince. A Facebook na Kubu v popisku videa je nefunkční. Jsem to jenom skopíroval. Facebook na Kubu. Já to teď nedokážu opravit. No, to nevadí. Zadejte si Kubajskom, nebo Kubajsz, ty jsi tam dal Kubajskom. Ne, to nevidíme. Facebook, no já jsem skopíroval to, co jsi měl na webu. Tak stačí, tak mám Kuba na webu. Ale to si mi najdete. To najdete, když napíšete Kubajsz, tak jste tam vesměs. Žádný další Kubajsz. A jestli můžu doporučit, nikdy si nevymýšlete přes dívku, kde je SZ a je nás přeška, protože se to strašně v době říká lidem. Ale už to mám tak dlouho a byla to jediná volná doména s Kubajzem, že to nešlo je změnit. Přes dívky jsou super. Dobrý je porovnání techniky, Kuba samý novinky a Honza věrnej D700. Ale já bych taky chtěl... Já testuju. Testuju Z6 od Nikonu, už to mám počiněný od Viktora teď nějaký týden a něco a jsem z toho tak hrozně nadšený, že kdybych měl ty peníze, tak si to hned pořídím. Protože si myslím, že se to úplně lehce jako vyrovná. Úplně jako lehce si myslím, že se to vyrovná. Určitě. Já jako... Jo. Neřekni. Ne, já nejsem úplně Nikonista. I když jsem na Nikonu začínal, tak... Jsi začínal na Nikonu, já si myslím, že Canon. Já jsem ne, viděl... jako úplně první foťák byl Sony DSC P200, což byl kompakt, který měl, no to je jedno, měl tak 12 megapixelů, jestli si to dobře pamatuju. Moje zrcadlovko má 12 megapixelů. A měl, to byl takový kompakt, který měl manuální nastavení, takže na tom já jsem se začal učit, co je závěrka, co je clona a tak. A první zrcadlovka, kterou jsem měl, nebo respektive, no jasně, první zrcadlovka byl Nikon F65. Mm-hmm. Kinofilm. A pak jsem si pořídil D80, respektive dostal jsem od Ježíška. Takže D80 byl můj první foťák. Druhý foťák byl D7000. Takže na Nikonu jsem začínal. Ale mně se nějak nelíbí prostě. Já si kupuju věci i tak, aby se mi líbily a mi se prostě Nikon nelíbí. Jo. Počkej, ani ta Z6? Ne. Cože? Teď si podívej na ten objektiv, je hrozně ošklivý. Ten objektiv je ošklivý, ten se mi taky nelíbí. A tam tohle je taky ošklivý. Ne, to je úplně super. Ale je to ošklivý? Já to nemám. No. Ty to nepotřebuješ, ne? Já velmi, protože... Já jsem zvyklý z toho, jak to je tady. A ty na to koukáš? No často. A ty to máš v hledáčku, máš to na displeji a máš na těch tlačítkách. Ale já nechci furt dělat takhle, abych se na něco mohl podívat. Já prostě si to nastavuju, koukám. To jo, ale já, když on tady má ten displej, tak já to mám na těch kolečkách napsaný, tak... Nemám tam teda čas, to je pravda. A nemám tam napsaný nic, kecám. Já prostě já to používám, tak jsem rád, že to jako přenesli dál. Jo, to je super. Já si myslím, že je chytrý to dělat jako stejně nebo podobně, nebo jako pokračovat po kručcích, než to dělat jako Canon. No. Viděl jsem tam otázku, jak jsi spokojený s Patreonem. Ještě nevím, mám tu chvilku, Honza má velký náskok, takže tam zase doháním já tebe. Mhm, a tam mě nedoženeš. Ne? Ne, můj Patreon je nekonečně tak, velký a roste... Tak když tak, kdyby vás přestal bavit Honza, tak můžete potom jakoby hodit jemu unsubscribe na chvilku ke mně a uvidíte. Přesně. Můžete to porovat. A já nemůžu moc bouchat do toho, ono se to... Hej, dneska já tu kameru mám v kleci a je strašně těžká, ten gorila pod to nemůže uníst, tak já jsem to podložil krabičkou cigaret, ale je možný, že je prázdná ta krabička. Že v jednu chvíli, jak jako bouchneš, takže to celý tady jako... Ale já nemá tady ten kabel být zapojený. Já nevím, jestli nás vidět, tak je to všechno v pořádku.
Nikdo si nestěžuje. Jo, jinak v chatu jsem hodil zase na Kubajze Patreon. Klidně se můžete stát jeho patronem, pomoct mu s tím přechodem na volnou nohu. To si myslím, že každá kačka dobrá. Určitě. A možná ještě k tomu řeknu tomu Patreonu. Já jsem si ho založil, vlastně teď běží třetí měsíc. A zkusil jsem to udělat trošku jinak. Třeba Honza a druhý Honza Svoboda, který tady byl, tak ty jedou hodně tím, že fotí ženský, tak tam spíš ukazují právě jako necenzurované fotky a tak dále. A já se tam spíš snažím jakoby prozrazovat určitý věci a snažím se to obsadit trošku jinak a netlačit tam ten Patreon skrz právě nějaký necenzurovaný fotky a tak, ale spíš jakoby dávám různý typy a zrovna včera dneska jsem tam přidával něco na Instagram. Pročítal jsem, dobrá práce. Mohlo by to být něčemu dobrý třeba, nevím. Budu samozřejmě rád, když vy, co tam jste na tom Patreonu, mi budete dávat větší feedback, protože ty lidi na tom strašně málo mi přijde jakoby komentujou. Mm-hmm. Oni na to ještě nejsou zvyklí. Myslím, že musíme naučit, jako aby tam s námi komunikovali. Ono je strašně super, když potom si stáhnete tu aplikaci Patreon a používáte to na tom telefonu, protože to je taková hezky intuitivní a vlastně, když to máte jenom na to, že sledujete svoje patrony, tak to tam tak hezky vybíhá a vlastně neřešíte to, jestli to je chronologicky seřazený nebo tak, protože to prostě není Instagram. Yep. Takže tam prostě vidíte, co chcete vidět a co máte vidět, takže v tom to funguje úplně skvěle. Souhlas. Je velký rozdíl mezi alfou a 7, 1 a 2? V číslíkách. A zrovna teďko, než jsem přijel sem, tak mi psal bratránek, nevím, jestli se kouká, jako zdravím, a ptal se, jestli právě bych mu doporučil třeba A7, první řad, jakoby Mark 1, a nebo třeba A6000. A jako za mě osobně, vím, že třeba na workshopě, když děláme se Sony, tak Honza Tichý prostě doporučuje třeba A7. Já si jakoby myslím, že to je už poměrně starý foťák a já si třeba nedovedu představit foťák bez Wi-Fi a bez možnosti prostě posílat si věci rovnou na telefon a tak. A záleží na tom, co chcete fotit. Samozřejmě A7 je super v tom, že to je full frame. Na druhou stranu to je zase prostě taková jakoby cesta trošku do pekel, jestliže nemáte peníze. Protože objektivy na full frame jsou dražší zase než na APS-Cčko a samozřejmě, jestli třeba jste začátečník, tak jako ostřit na full frame je daleko těžší než prostě na APS-Cčko a tak, takže já jsem na základě, nebo tady na to téma dělal video, který má 20 minut a ještě jsem musel sestříhat, protože mě se hodně lidí ptá, jaký bych doporučil foťák a já prostě nechci říkat konkrétní model, protože já abych někomu doporučil konkrétní foťák, tak toho člověka potřebuji znát a nestačí napsat, nebo vždycky všichni napíšou, hele, já chci začít a chtěl bych foťák, občas fotím krajinky, občas portrét, mám psa, takže občas psa ke mně běží, no a občas jako jedu někam třeba na závody fotit auta, no ale to jenom tak jako lehce, no a kamarád se bude vdávat v létě, tak ještě bych chtěl to a mám na to 15 000, tak to prostě nejde jako, to nevymyslíte. Takže, názor na Nikon D5600? Nevím, co to je. To je trošku jiný než 7000, se kterou jsem měl zkušenost, takže můžeš rovnou říct, že ne. Ale Lukáš píše, že je začátečník a že ho strašně baví fotka. Jo, tak je úplně jedno, čím budeš fotit. Hlavně foť. To je dobrý. Ne. Ty bys mohl být to? Buď motivátor nebo politik. Strejda Fischer kandidoval, viď? Akorát má jiný příjmení trošku. Kubo, zajímá mě, jaký máš názor na Jan Valečka na Instagramu. Zajímá mě, jaký máš názor na jeho tvorbu, ale i na jeho osobu. Já ho viděl párkrát, Honzu, párkrát jsme si něco napsali, ale jako názor těžko to, já ho nesleduju, takže já teďko nevím, jaký má fotky, občas na mě vyskočí nějaká dronovka, dronu bych se nechtěl moc vyjadřovat a prostě jako pár hezkých fotek má, no. Já ho neznám vůbec, jo, takže se nemůžu vyjádřit, ale mě se stejně nikdo neptal. Každopádně, zajímá mě, když dřív jezdil na kole, tak proč jsi přestal a jak tě to vedlo k fotce, jestli vůbec je to nějak jako propojený? Je to propojený hodně, já vlastně na kole jsem závodil od roku 2002 a jezdil jsem na kole sjezd na horských kolech, takže díky tomu sjezd na horských kolech, aha jo, jasně. Downhill, jo. Takže díky tomu jsem se jako v podstatě byl jsem furt někde v přírodě, protože my jsme si stavili vlastní tratě. Po škole prostě ve 2 hodiny jsem vždycky zahodil bágl do kouta a běžel jsem prostě do lesa s kolem stavět tratě. A pak jsem hodně cestoval díky závodům a bavilo mě právě, jak jsem cestoval, i vlastně to fotit a fotit kamarády. A potřebovali jsme potom mít nějaký sponzory, protože jsme měli výsledky s kámošema, tak jsme zase potřebovali si vytvořit nějakým způsobem portfolio a nebyl nikdo, kdo by nám to nafotil, tak jsme se začali fotit sami a já jsem vlastně první žánr, který jsem začal fotit, tak byl sport.
Takže já jsem se potřeba právě naučit to, kdy se fotka rozmazává, kdy ne, a bylo to na ten kompakt. Takže já jsem fakt prostě na tom malém kompaktu, který měl palcový chip nebo co to je. Tak jsem tam vždycky musel, já to vidím do teďka do nastavení, prostě ISO 800 a protože pak už to šumělo a 125 a furt jsem prostě dělal nějaký penning, abych prostě doháněl jakoby tu neostrost a ostrost a samozřejmě hloubka ostrosti tam byla obrovská, že jo, takže to nebylo vůbec rozmazaný to pozadí, tak jsem to všechno musel ještě fotit, tyjo, to jestli najdem, to bychom možná potom mohli. Můžeme. Ono tehdy frčelo, to byl rok tak 2006, možná až 8, tak hrozně frčel Photoshop, tehdy jako se to tak jako rozjíždělo, takže jsme se různě vyřezávali a rozmazávali právě pozadí, protože ještě jsme neměli ty drahý foťáky, tak to bylo strašný. Tyba, tak se na to potom podíváme. No to je hustý. A takže ty jsi dojel jakože nějakou trátě, začal běžet do baťohu pro foťáka a fotil jsi dalšího. Jo, a vlastně ten sjezd funguje tak, že máte různé kategorie, junioři, ženský, mástři, hobíci, elita. A já třeba, když jsem jezdil juniory, tak já jsem si vždycky, a jsou dvě závodní kola, tak já jsem si objel to první závodní kolo, nechal jsem kolo v depu, vzal jsem foťák, běžel jsem na trať, fotil jsem elitu. Když dojela elita, tak jsem zase rychle běžel dolů a jel jsem nahoru na trať a to. A mě to dá strašně bavilo, to bylo dobrý. To se nedivím, že už nefotíš, ale to bych taky nedokázal. Jako vytrčet to pořád. Nejezdíš. No? Já si říkám, nefotíš. Ne. Já jako furt jezdím, ale už nezávodně. Já už jsem přezávoděný. A ty jsi něco vyhrál, ne? Nějaký strašně jako velký věci. Vyhrál jsem nějaký závody, byl jsem v reprezentaci český, jezdil jsem vlastně světový pohár. Nějaký český pohár jsem vyhrál a celkově v poháru jsem byl třeba druhý v juniorech a vyhrál jsem takovej hobby seriál, vlastně, co se jezdil už potom mezi chlapama. A já potom, když jsem přešel do chlapů, tak jsem se zranil a to mi vykolejilo. A to, nebo vyautovalo na chvíli a pak už mi všichni odjeli a já jsem to nestihl dohnat. Tak jsem pak začal dělat jenom blbosti na kole. Jo, ale aspoň ti zůstalo to focení. A ježdění taky, jako já teď si to užívám daleko víc to ježdění, protože to člověk nezapomíná a když někam jedu, tak si prostě zajezdím dobře a nemusím prostě řešit jako závodní nějakou trému. Já nemám ani horský kolo. Blbý. Já jsem viděl tvoje testování z GoPro, to jsem se fakt smál, ale jako ne, že by to bylo blbě to, ale to bylo super prostě vidět, jak funíš a vezmeš si prostě bundu, vaťák, ty vole, můžu mluvit prostě. Jasně. Jo, tak dobrý. Papa, jdem. Pavel se tady něco ptal, zdarec, musím uvařit, takže pak záznam, ale dovolím, jo, výborně. Plánuješ nějaký instamity v roce 2019? Určitě. Co jsou instamity, to je nějaký maso? Já to nemám, no, instamit, to je v konzervě. A je to, dlouho to vydrží. A to se plánuje? No. Výroba, pětiletky. Ale plánujeme. My s Marťou, s Frikulínou, s mojí přítelkyní tomu neříkáme, neradi tomu říkáme instamity, spíš tomu říkáme jakoby fotovýlety. A já doufám, že tím, že v podstatě od března bych měl být na té volné noze, tak na to bude víc času. A určitě jako chcem, protože to je vždycky super potkat ty lidi a jít se s nimi někam projít a pořádně utahat někde v lese. Pokud máš rád lidi, jsi extravert, nabíjí tě jako společnost mnoha lidí okolo. Teď si budu protiřečit, ale jakoby nemám rád lidi. Ale já vždycky říkám, že víc jak dva lidi jsou pro mě dav a jsem tak jako nervózní. Ale zase potom, když už mezi těma lidma jsem, tak asi jako to není tak, že bych se schoval někam do kouta, to asi ne, ale jsem strašně rád, když můžu být sám v lese si jít zapotit, tak jako to jsem nejspokojenější. Mm-hmm. Ale občas prostě jako zase rád pokecám, takže je to takový půl na půl. Tak jo, Nox se ptá, v kolik bude konec streamu. Konec první části streamu bude kolem 10. hodiny a potom přejdeme na další stream. To bude tajný stream pro patrony, buď moje, nebo Kubovi. Necenzurovaný. A na pozadí bude nějaká krajinka, ale aby si užili všichni. No, to se dozvíte potom. Ale minimálně do 10 jsme tady pro vás, pro všechny, pro všech vás 314, to je asi rekord. Plácnem si na to. Vychytal jsi. Tak. Jaký foťák, dobře, to ujel. Jaký foťák by byl nejvíce vhodný pro poloprofesionála? Co je poloprofesionál? Odpověď, co je poloprofesionál, a pak se na to podíváme. Kluci, jaký máte názor na 4.3 senzor? 4.3 mikro. Počkej, ale nenapsal mikro. Existuje nějaký jiný než mikro? No, 4.3 a to byl Olympus předtím, než udělal bezrcátko. Tak vlastně systém Olympus bylo 4/3 a to bylo hrozně velký. Jako hrozně velký objektivy měli. Oni měli zujka na to a taky kovový, prostě fakt velký. Já jsem vlastně byl ambasador Olympusu 4 roky, takže jsem si to tak nějak jako různě zkoušel, tyhle jako skla a tak, a bylo to super. Jak se člověk stane ambasadorem Olympusu? Fotí na to.
Ale tak musíš jim třeba jako říct, hele, fotím na to, nebo... Já jsem se vlastně do Olympusu dostal skrz Robina Trnku, což je fotograf, který fotí kola hodně a dobře. A dělali jsme různý společné akce. A nějak jsem tehdy dostal asi kontakt, oni si mě kluci všimli z Olympusu. A já jsem jim asi napsal, no, to je jako první, co musíte udělat, že si musíte o sobě dát vědět. Ale samozřejmě je dobrý dávat vědět o sobě, až ve chvíli, kdy máte nějaký portfolio za sebou, abyste měli co ukázat. Protože obráceně, když napíšete moc brzo a to portfolio ještě nebude moc dobrý, tak si zavřete vrátka. Vy máte strašně dobrý otázky, ale chvilku s tím vydržte. Já vůbec nestíhám odpovědět, mám úplně chuť mluvit o tom daleko víc. Já tady mám napsat nějaké své otázky, co mě zajímají, tak já to budu jako nějak střídat chytře, jo. Tak jo. Ale mě jako strašně zajímá, protože já jsem hrozně jako minimalista ve focení, že mám zrcadlovku na tom 50, nepoužívám nic dalšího, vůbec nic. Máš to stejně nebo úplně jinak? Já jsem zase takový, že mám rád tu techniku a rád furt něco zkouším novýho, takže... U mě se moc jako ty foťáky a skla moc jako neohřejou. I když teda teďkon mám foťák už přes rok stejný. A už jsem tak nějak vytříbilo, že vím o dvou sklech, kterých v podstatě neměním, který mám furt. A to jsou který? 16-35-28 a 70-200-28. A teďkon do toho jako vždycky si tak nějak dokupuju jiný skla, takže teďkon mám hodně oblíbenou 24-1-4. A tak různě jako to. A jsi radši, když máš zoom nasazený nebo pevný? Jsem línej teďkon asi, takže jako, no já jako úplně... Ale bacha, ať potom nezačneš růst? Jo, počkej, že budeš jenom zoomovat a u toho budeš růst a keynote, chápeš? A potom budeš jenom sedět někde v autě a budeš zoomovat. Tak jak říká... myslivci. No, to jsem vždycky říkal lidem, že bys měl koupit pevný objektivy a udělat si radši 3 kroky dopředu nebo do záru. Ale jako já mám nejradši vlastně 16-35 a to vím, že s nad tím objektivem jsem schopný nafotit jako všechno, co potřebuju. A tam je baví. A jelikož ještě není udělaná pevná 16-28 nějaká, kterou bych třeba eventuálně vyzkoušel, to by mohla nahradit. Protože já jsem stejně jsem zjistil, že když máš zoomový objektiv, tak seš buď na tom jednom kraji nebo na tom druhém. A když se podívám do Lightroomu, kolik fotek jsem vyfotil v rozmezí 80 mm až 180, tak to je prostě nic, že jo. A to samý, kolik jsem vyfotil třeba na 23 mm nebo 19 mm. No jasně. Takže jako stejně seš těch krajních, takže jako možná bych časem vyměnil jakoby za pevný skla, který by mi splňovaly ty kraje, ale v tu chvíli bych potřeboval mít asi spíš dvě těla, protože zase mi štve měnit ty skla. Jo. Takže třeba jako na svatby bych si dokázal představit, že bych měl 24-72-8, i když jsem objektiv úplně nesnáším, protože mi přijde, že je strašně nudný. No mně se to taky zdá, no. Prostě nejnudnější objektiv, ale svatbu vím, že jsi schopný nafotit s jedním objektivem, v podstatě s tím letím. Takže to pak jo, ale to by člověk musel mít prostě jakoby techniku na různé příležitosti. No jasně, že? No. A tak to ty klidně přece můžeš. Nemůžu. Ne? Jen... jsem nevyhrál nic ještě. No já jsem viděl u tebe na webu, že máš milion sponzorů. Jo. To si koukal na ty staré stránky ještě. Máš nějaký nový? Ne, já mám Kubajs.com stránky a ty jsou jako moje jezdecký, kde ty si chci nechat, protože tam mám články ještě právě z roku třeba 2008 a je mi líto tu databázi jakoby dát někam pryč. A pak mám foto.kubajs.com a tam mám fotografický věci. Ale sponzory to asi nemám. No, foto anglicky. Pohoto. Ty to děláš ještě složitější, jo? Já to tak, je tam .com, ne, tak to nebude česky. Dobře, lidi, pokud se na to chcete taky podívat, já vám to zjednoduším, hodím to do chatu. Tak. Kamil píše, že má nejradši 15-28. Já mám ale rád autofokus. Proč? Protože mám rád, když to ostří. Chceš tam být bez práce, jo? Já jsem asi línej. Ty fotíš i svatby? Fotím i svatby, hodně? No. Já nevím, co je hodně, ale letos jsem fotil nějakých 12 svadeb. A na příští rok bych chtěl zhruba stejné číslo aspoň. Na volné noze asi víc, ne? O, chtělo by to, no. To mi musíte napsat. Jestli si budete brát? Budete se brát? Ještě nějaký termíny jsou volný, ale jako už se to začíná jako uzavírat. To, i kdybyste nechtěli mě jako fotografa, tak vám doporučuju si fotografa jako pořídit na příští rok. To je dobrý nápad. Začíná být docela vystřílený. Hele, já mě strašně znervozňuje, ty máš nasazený UF filtr. Jo. Na co přesně to máš? Na to, protože jsem si zničil 16-35-28, která byla fakt drahá. A třikrát mi spadla na zem a po třetí už to nerozdejchala. A kdybych po každý měl UF filtr, tak to rozdejchala v pohodě. A já je taky nesnášel a vlastně já hodně fotím proti slunci. A stává se mi, že potom, jako když něco fotím proti tomu sluníčku, tak je sundávám na tu chvilku. Protože to prostě je další sklo navíc, který dělá nějaký odlesk. Proto já ji nenosím, na mě to hrozně sralo. Ale
Mám to prostě, to je ochrana, no. A to by, když spadne objektiv, mě většinou, když spadá objektiv, tak jako spadne takhle. Jako tak. No. A nikdy mi nespadlo tak, že by jako to rozbilo něco. Mě dvakrát spadl objektiv, protože jsem si dal ten foťák na stativ a blbě jsem utáhl vestičku. A jednou to bylo, když jsem točil vlog. A seděl jsem takhle u stolu a teď proti mě takhle byl ten foťák a on byl ten stůl široký. A ty já viděl, jak ten foťák odjíždí. Tak jsem se zvedl a jak jsem se zvedl, tak jsem do toho kop. Takže to odlítlo a to třeba byla 16.35 a měl jsem třeba tak 14 dní. Takže pokřtěno, jako klasicky úplně. Ale přišla to tenkrát, ne? Jo, jo, byla jenom ťuknutá, to bylo, no. To už jsem věděl, že ji neprodám jako někdy. Tak už jsem byl takový méně opatrný na ní. Pak mi to spadlo po druhý. No a pak jsem prostě úplně na debila vyndával baťok z auta a jelikož jsme zrovna fotili nějakou akci, takže jsem měl otevřený kapsy všechny, tak jsem ten baťok takhle hodil přes záda, tak jsem to hodil přes záda, to udělal z druhé strany, fu. Ty vole. A skončilo to na betonu a to už nedalo. Brečíš, když rozbiješ objektiv? Ne. Ne? Smíju se. Tak, protože s brečením nic nevyřešíš a smích ti prodlouží život. Spíš mě jako zajímá, jestli k té technice máš takový ten vztah, jako třeba já tu mou 700, ten starý foťák úplně jako miluju. Jakože vážně. Kdyby mi chyběla, kdyby umřela, tak mi to jako prostě bude chybět. Já jsem se od tohle odprostil, já jsem to hodně měl, že jsem byl takový materialistický, ale že jsem si tím věcem jakoby dělal vztah právě. A jakoby k autům a ke kolům a ke všemu vždycky prostě to. Ale zjistil jsem, že jako to jsou fakt jenom věci. Když jako fakt mě mám rád, tak ale tím, že třeba ty foťáky často měním, nebo jsem měnil, tak jsem zas až jakoby takový citový ty. Takže jsi spíš takový nevěrník fotografický. Jo, jo, a vždycky říkám, že jediný, co se u mě stálý, tak je zatím přítelkyně. Jo, to je jasný. Tak já se to budu muset taky naučit. Pavel psal, dívej, tady máš dalšího patrona, protože ani nevěděl, že jsi to založil, ten Patreon. Tyjo, dík. Takže... Mě to tady bliklo, ale já se nechci koukat na telefon, aby to nebylo slušný, ale mohli bychom být celý den takhle. Hele, počkej, tak to je dobře. Čekaj, jsem to dělal takhle. Tak, miluju dvě těla, 24 mm a 58 mm, myslíš dvě... Já myslím, že řekne to moje a svojí přítelkyně. A jsem myslel ale objektivy, Patrik. Patriku, jak to, že jsi moderátor? Asi jsem ti udělal jo, já už si vzpomínám, minulé, sorry. Kubo, jaký byl přechod ze zrcadla na elektronický hledáček? No, hlavně ten vod, co mi stojí za hovno. Já plánoval přechod na Sony, ale ten hledáček mi hodně nesedl. Já jsem ze zrcadla přešel na Olympus a to bylo v roce 2012. A tehdy ty hledáčky ještě byly... Už zase tu lampu. A tehdy, jo, proto si říkáš, že mám jej opřenej. A tehdy ty hledáčky ještě nebyly v podstatě, neměly taky rozlišení jako mají teďkon. A už tehdy mi to přišlo v pohodě. A mě hrozně bavil živej náhled vlastně i v tom hledáčku. Mm-hmm. Takže mě to vůbec nedělalo problém. Ba naopak, já jsem vlastně 4 roky fotil na to OMDčko. Na elektronický hledáček a pak jsem si koupil Canona 6D a potom 5Dčko a musím teda říct, že v obráceně byl pro mě hrozný problém z elektronického hledáčku jít na optický. Podívej se do tohohle hledáčku a řekni mi, jestli je stejně na hovno jako u Sony, nebo jestli je lepší, jo? To taky nepoznám. Nepoznáš to, ani když se podíváš prostě, když to jako srovnáš napřímo. Protože já mám pocit, že ten Nikoňácký jako je hodně lepší, ale možná to je jenom můj pocit. Mně tohle přijde ostřejší. Můžu se podívat. Tohle je víc takový jako, že je takový jak simultánně optický a tohle je digitálně a je to na to, na to, co jsem zvyklý. Jako jo, no. Ty máš to ostřejší na palec, že? Nelíbí se ti ten objektiv, pořád. Ale je to taky, dělá 16.35. Ale tohle to teda je dobrý teleskop, no. To je první verze. Ale tak je jako jasný, že to je nový systém a oni na to ještě ty skla nemají, no. No jasně. To je právě ta výhoda toho Sony, že už je tak 3 roky dopředu. Mm-hmm. Tak jo. Kluci, dotaz. 16.35 F4 nebo tu drahou 2.8? Zaplatí se ti? To je jako... To nejde říct, že jo? Tak víme, jaký je rozdíl mezi F4 a F2.8 a jestli potřebuješ jakoby spíš světelný objektiv nebo ne, jestli fotíš jenom krajinky, tak ti stačí F4, ale já tu vlastně to fotím třeba i ty svatby, tak tam potřebuji světelný objektiv, nebo já jsem světelnější, aby prostě když fotíme někde vevnitř, tak aby jsem se dostal na nějaký normální časy a nemusel jsem isit moc a pak já si hodně fotím tak ty ruce a tak dále, takže mám rád, když to udělá pěknou hloubku ostrosti, takže já už se jakoby nedokážu spokojit se 4, no. Tak jo. A zaplatí se ti. Píše mi Alza, mi něco. Tak je ten přivezou sem, ale...
Honza přechází na Sonku. Ne, to zatím ne, zatím to nehrozí. Proč si Kubo odešel od Olympusu? Protože jsem si čuchnul k Fullframeu a už to prostě jako by nešlo potom zpátky, no. Olympus je skvělý v tom, já tu značku mám rád a vlastně nemusím to teď nějak jako chválit nebo něco takového. Ale za prvý mám, mi je sympatický to zastoupení, který je v Čechách, ty jsou tam jsou strašně super lidi. A Olympus je skvělej, ona vlastně, moje Marťa fotí na Olympus, takže fot Olympus se máme doma. A Olympus je skvělej fakt jakoby v tom, jak je malinký. Protože tím, že tam je ten malinký chip, tak ty skla nemusí být velký. Bez zrcátka typu jakoby Alfy, nebo to ty Z7 jsou sice jakoby relativně malý, ale tím, že máte velký chip, tak prostě ty skla furt budou muset být nějakým způsobem velký. To je prostě fyzika, ta se nedá nějakým způsobem ošálit. A ten Olympus, já vždycky když chytnu, tak je fakt lehunkej a jakoby super. Ale jakoby rozlišení, dynamický rozsah, tak to prostě, to mě přesvědčilo o tom jakoby do velkého chipu. Tak jo. Kubo, nejoblíbenější značka kola. Jako jo, je to ofocení, ale ty kola jsou o Honzi zajímavější. Test GoPro jsem viděl 20krát. Ten Honzův. Jak určitě, prosím tě, ten tvůj test je lepší. A ty jsi ještě kuřák a jdeš na kolo. No jasně, já jsem to přišel GoPro testovat jako pořádně. Proč jsi se nešel potápět, vole? Já nebudu plavat. Jo, to je blbý, jo. Jakou máš nejoblíbenější značku kola? Tak já teďkon, jelikož pracuji ve firmě, kde dovážíme kony, tak k ní mám blízko momentálně, otestoval jsem si jako ty nejnovější procesy a tak dále a docela mě baví, takže jako Kona. A takže jako třeba Kona mě i baví tím, že to je taková kanadská kultovka a prostě třeba nemám rád takový ty německý značky, které teďkon vyrážejí vlastně na trhu, kazejí tak trochu vlastně i cenu a celkově jakoby ten import a tak dále. Já teda na to možná koukám moc jako pracovně. Což je asi dobře, ne? Což je asi dobře. A takže jako já spíš třeba ta Kona. Ještě mám jeden dotaz, Kubo. Je lepší fotit na nižší nebo vyšší rozlišení, když fotky posléze vkládám na Instagram? Mezitím fotka projde přes Lightroom a při vložení na Instagram není ostrá, ale taková přeostřená. Přeostřená, jo. Většinou lidi mají spíš problém, že se jim jako rozsype. Já tomu říkám, že ty fotky jsou jakoby chlupatý. Samozřejmě foť prostě na co nejvyšší rozlišení to jde, tam asi nemá smysl to nějakým způsobem už ve foťáku jako resizovat, ale musí se naučit jakoby správně zmenšovat ty fotky v Lightroomu. To je asi alfa omega. Jo, no a já bych se rád vrátil k tomu technickému tvému zázemí, co všechno vlastně používáš. Zajímá mě jako věci, v čem to třeba nosíš. Jo, Baťo. V jakým? Peak Design. Já jsem Peak Designový, to asi lidi, co mě sledujou, tak to vědí. Já s Peak Designem spolupracuju už dlouho. A máš nějaký slevový kódy? Pro Patreon, jo. Ty jsi mi jako dobře nahrál, ale to jsi nevěděl, víš? Já jsem na to koukal. A takže já nosím všechno jakoby v Peak Designech. Já začal jsem klasicky se strepama, tady těma. Chceš to zaostřit, nebo nemusím? Ne, to je dobrý, to takhle vidět. Vlastně přes kotvičky jsem se dostal až k baťohům. A teďko mám i ten novej travel backpack, ten tady teda nemám, mám tady klasický everyday backpack. A v tom všechno prostě jako to nosím a tak. Takže to jsou baťohy. Počítač chceš asi vědět? Jasně. Jo. Všechno já to s tebe vysaju. Tyjo, no, to jsem jako nedávno psal na Instastory, takže to mám v hlavě. Já mám už 4 roky MacBook Pro, teďko já jsem si ho kupoval před 4 rokama, vlastně před Vánocem, to si pamatuju, protože byly slevy na to. A koupil jsem si 15 retinu. A je to teda MacBook Pro 15 retina a byla to ta nejvyšší konfigurace, což vlastně byla grafárna 2 GB, 16 GB RAM, 512 SSDčko. A teďko nedávno jsem od kamaráda vyšašil tu, jak se to jmenuje, Apple Cinema Display, Thunderbolt. Já jsem to měl už předtím, vlastně před těma 4 rokama. A měl jsem konfiguraci Cinema Display, to je 27 vlastně retina. A měl jsem k tomu 13 MacBooka. A přišlo mi to hrozně velký na tom stole, jak jsem to prodal a opět pak jsem si rval oblasy, protože já tady nemám. A až teprve teď jsem se zpátky dopracoval zpátky vlastně k tomu z té Cinemě. Protože já jsem furt přinešel jaký monitor a všichni furt 4K, 5K a tohle. A mě to prostě přijde divný. A ta retina mě to strašně baví, protože ty teda máš jabka, teda Windowsy. Takže to, ale tam, jak je to všechno propojený jedním kabelem. Já vím, brácha se má vedle v pokoji, já se tam chodím dívat vždycky. Vždycky říkám, tyhle, to je krásný. A ty barvy a to. Takže tak. No dobře, a máš nějaký stativy, monopody, kraviny, takovýhle typu?
Stativy. Já jsem viděl to tvoje video samozřejmě. O stativu. No jasně, jo, jo. Mě to jako zajímá. Stativ mám, Wellbone. Myslím. Jo, Wellbone, takovej skládací, já tu značku úplně moc jako na to. Já jsem to nikdy moc neřešil, já stativy nesnáším. Jo. Mě vždycky vaděj. A vždycky mi vadilo je ta. Prostě jsem měl takový ty velký. Mm-hmm. Takže já jsem potom právě šel, o tom jsem i dělal video a hledal jsem jako co nejmenší stativ, aby se mi vešel krásně do té boční kapsy. A teď jsem zjistil, že se mi vyjde napříč do baťohu. Mm-hmm. Takže já ho dokážu dát do baťohu, takže není vidět. Mm-hmm. A to je úplně, to mám vyhráno. To jako to mi nevadí, že je těžší, ale prostě malinký a není vidět a nikde mi neplandá. A to, takže stativ se snažím mít co nejmenší, ale zároveň samozřejmě, aby splňoval nějaký jakoby požadavky. No, monopodin, to se používá. Hodně. Jo, monopody nemám. Mám gorilu, tu nepoužívám. Nepoužívám. Já jsem si ji koupil, protože jsem viděl McKinnona, jak furt drží. Já taky, no. Chodil, a pak jsem se také dal na to a spadla mi taky ruka, když prostě mám lehkej foťák relativně, tak to prostě jako mi nefungovalo. No a jinak nevím, já jako nějaký úplně extra vychytávky nemám, já jsem spíš takový, že se tady tímhle tím moc jako nezaobírám a radši jako fotím. Tak to je asi dobře. Já to vždycky musím trochu jako přemýšlet, abych ti neodpovídal úplně jako naslepo. Máš UV filtry na všech objektivech? Teď už jo. Teď už jo. A máš nějaký i jiný filtry? Ty UVčka, to jako mi za to strašně všichni nadávali, že jsem neměl. Tak až teprve teď jsem na sebe hrdý, že jsem si je pořídil. A mám ještě NDčko tisícovkový, používám. What? Ale VF foto. Já taky. Spokojený. A jo. Mě strašně baví, jak mají ten nanocoating, nebo jak se tomu říká, že to prostě ofoukneš a ty kapky odlezou. Mm-hmm. To je bomba. A jinak jako mě se hodně lidi ptají, jestli používám polarizák a já ani nevím, jak vypadá v podstatě. Já jsem nikdy nepoužíval. Polarizáky to všechno dotáhnu, to vytáhnu v Lightroomu, jako já to nepotřebuju. A to by ti ještě vyšlo mohlo. Šoupátko Dehaze. Hlavně když fotíš ty auta. Auta. Tam by ten polarizák byl super. Jo, ale to asi někdy vyzkouším. Asi jo, to bys měl. Tady jsou nějaký zajímavý dotazy. Proč se Kubo neživíš jen focením? Protože chodím do práce ještě. Já jsem to teďka jakoby nevěřil tomu, že by mě to nějak uživilo, protože jako ono, když si jdete fotit krajinky, tak z toho moc peněz jako nevyděláte. Měl, musíš to tisknout na velký obrazy a prodávat to za miliony. No já zase nemám tak dobrý fotky a ještě nemám čas jako to nějak promovat, takže já se k tomu... To je tím, že chodíš do práce. No právě. Když nechodil do práce, tak se ještě rychleji zlepšíš a měl bys často promovat. Já už jsem před 4 rokama, když jsem měnil práci a nastupoval jsem do té práce, kde jsem teďko, tak jsem měsíc byl na volné noze. A úplně ten měsíc jsem úplně vymýšlel, čím se jako budu živit jako fotograf. A teď jsem prostě začal vymýšlet focení rodinek a tohle. Úplně jsem si představil taky to klasický, že jako máš to plátno takovýhle nějaký. A teď to pozadí a teď řekneš, jako tady se posaďte, tady mám tu židličku, tady vás vyfotím, ty světla prostě 10 let stejně nastavený. A to říkám, to ne. Jako. Tak jsem šel pracovat. A myslíš, že to je lepší? Ne, nemyslíš. Myslíš, že to není lepší, protože bys nepřecházel na volnou nohu. Že co není lepší, jako no já jsem se práce. Jenom rychle jako zamyslel. Mě strašně vadí, když jsem v práci. Jako práci mám rád, nebo respektive tu práci, kterou dělám, tam mi nevadí. Ale zjistil jsem, že v podstatě jako pro mě víc než třeba vydělávat peníze v práci a mít ji třeba dobře ohodnocenou, tak pro mě je daleko důležitější ten čas. A to asi, ono to bude znít jako kliše, nebo prostě to říkají všichni, ale s postupem věku tomu člověk jako přichází na kloub, že ten čas je fakt důležitý. A já prostě, když potom sedím v práci a dělám maily a Excel a za mnou svítí sluníčko a prostě tam je západ sluníčka nebo prostě den, který se prostě už nikdy nebude opakovat, tak mám chuť rozkousat klávesnici a... Žádný to se nebude opakovat. No, nebude, no. Žádný. Takže mě to hrozně vadí, že mi prostě tohle to utíká a chci to prostě vyzkoušet, to jako honit víc, ty dny hezký. Používáš komputer. Prostě až skončím práci, tak budu víc honit. Používáš komprimovaný RAVový Sony? No, používal jsem nekomprimovaný a jednou jsem si to přeťuk, že jsem chtěl zkusit jako to porovnat a zapomněl jsem si to přepnout zpátky, takže jsem šel nafotit svatbu a přitáhl jsem si ze svatby 12 nekomprimovaných RAVů, což znamená, že máte 12 fotek krát 90 mega. Tak to byla bomba. A MacBook hořel. A třikrát mi to napsalo, že je plná paměť. A ještě jsem si to, ty vás jdu přepnout, já si to ještě nechám. Takže teďko mám nekomprimovaný. Je tam nějaký rozdíl? Ne. Jenom ve velikosti. Dobře. Santa Cruz kola, líbí se ti? Líbily se mi, ale je z toho teďko hrozný mainstream, je to jako když si jdete dát kafe do hipsterský kavárny. A to je špatný? Já nevím. Kafe dobrý, ale
Připadáš si blbě. Jako hipster, no. Připadáš se jako dřevorubec, který neumí držet sekeru, prostě. To jsem já. Jak velký rozlišení byste opravdu potřebovali? Čeho? Rozlišení fotek asi. Já jsem spokojený, 42 megapixel je OK. Já mám 12, to jsem úplně spokojený. No. Krát, že on vždycky musí udělat 3 fotky a složit je na sebe. Já neskládám. Já taky ne. Ty já to úplně nesnáším, skládám. Já taky, no. Ale vždycky jsem to zkoušel, jakože dávat do Photoshopu už od starých dob, kdy to šlo. Že jsem to samo skládal a vždycky to dělal takový zmatky a to se mi líbilo. Já třeba občas mám jako takový nutkání, že fotím nějakou krenku a teď třeba ještě když jsem s nějakýma kámošema a slyším vedle mě, jak oni jedou ten bracketing, ne? A já vždycky jenom tu jednu a říkám, tyve, tak to asi bude lepší to vyfotit na ty 3 fotky různě exponovaný. Tak to udělám a pak to stejně nikdy nesložím. Takže prostě já jedu všechno jednu expozici a tak. Tak ty jsi udělal tak dobrý presety, že ono to drží, že jo, hezky pohledně. Jo, akorát jsem třeba první presety, proto jsem takhle jakoby zlevňoval a tak, jsem zjistil, že, a já jsem to tak k ním i vysvětloval, že to třeba bylo na hodně exponované fotky a oni hodně jako vytahovali ze stínů, protože právě třeba Sony dokáže skvěle vytáhnout stíny díky tomu rozlišení a díky tomu dynamickému rozsahu. Ale vím, že třeba myslím, že Nikon to má obráceně, že on dokáže dobře stáhnout přepaly. Není to tak? Taky musíš fotit pod exponovaný. Jo. Ale je to prostě foťák od foťáku a je důležitý, když si koupíte od někoho presety, tak je důležitý jakoby znát i ten svůj foťák a vědět vlastně, jak fotíte a ty presety si třeba trochu upravit. Třeba ty moje presety z toho prvního balíčku, tak stačilo prostě si stáhnout a jenom jakoby všechny třeba, když jste nefotili pod exponovaně, tak si jenom vytáhnout expozici jakoby doprava a stačilo to. A jenom si vlastně updateujete to nastavení toho presetu a zbytek potom stejně většinou jde o barvy, než o tu expozici. No. Je to pravda. Tak jo, má Peak Design nějaký baťoh, kde se dá na 2017 palcový noťas? I fotovýbava? Tyjo, já teďkon, když dám 15 palcový MacBook, tak mi tam lehce lítá a mám 30-kový everyday backpack. A do toho travel backpacku, když dám 15 palcový MacBook Pro, tak mi tam lítá hodně. Takže asi jo. Ale je potřeba to vyzkoušet, stačí si zajít třeba do megapixelu a vzít si sebou ten noťas a prostě to vrazit do nějakého baťohu. Pojďme udělat nějakou jako instagramovou kravinu, že třeba by nás lidi ví, co jste doma, vemte telefon, natočte se, jak se díváte, nebo natočte to, na co se díváte, jako ten monitor, nebo tu místnost, nebo prostě udlejte něco jakože prostě záběr na nás, nebo na vás, nebo něco a dejte nějaký hashtag, funguje u hashtag, já se v tom moc neorientuju. No, když dáte, můžeme vymyslet hashtag a pod tím hashtagem my uvidíme stories. Jo. To by mělo fungovat. A nebo nás můžete označit a nám to pípne, no. Nebo nás označte, to je ještě lepší. Označte nás. Jan Zemánek a ty jsi Kubajs? Kubajs jsem já. To... Kubajs se Čau. Pro ty, co takom přišli, tak vás zdravíme. Tak nás rovnou označte. Venca Tománek. A... no tak to zkuste, no. To by mě zajímalo, co se stane. Možná se nestane vůbec nic, protože už je 9 hodin a všichni třeba už šli spát. Všichni spí, jo? A třeba to teď jako začne. Tak já mám jako 4 nepřečtený zprávy, tak schválně, kolik mi jich tam vyskáče. Ne, dobře. Nazdárek, Kubo, jak řešíš výškové fotky na Instagram? Často se mi stává, že fotka se ze široká, že se mi líbí, tak jak je, ale tím, že ji chci dát do feedu, tak ji ořez zkazí. Moc nevím, jak to obejít. Jde o to, že vlastně Instagram ti povoluje 4:5 poměr a ty jestli máš zrcadlovku, což myslím, jo, ty máš Fujinu, radíme, myslím, jestli se dobře pamatuju, tak ti to fotí do 3:2, respektive 2:3, takže tam ti to prostě ořezává. Buď s tím musíš počítat, to je jedna věc, anebo já na to používám třeba Snapseed aplikaci a ta má jednu skvělou funkci a to se jmenuje rozšíření. A tam si můžeš jako roztáhnout okraje a ono to jakoby doklonuje lehce okraje a dost to pomůže. Samozřejmě nejde to dělat třeba na portrétech, kde by bylo vidět, že to neudělá kvalitně. Když to chceš mít kvalitně, tak to musíš udělat prostě v tom, ve Photoshopu a dokreslit si prostě okraje. No. Rámečky nepoužíváš? Rámečky jsou strašný. Jsou strašný? Jsou strašně ošklivý, protože když používat. Se... Tyba, to ti strašně rozháže jakoby ten grid toho Instagramu. A když se na tebe někdo podívá, tak tam budeš mít něco na výšku, něco na šířku, je to strašně ošklivý. Rámečky nefrčej. Rámečky ne, jo. Tak já přestanu. Nechceš udělat další tutoriál na Lightroom? Chci. Jo? Jo. Se těším. Já hlavně teďkon chci ještě udělat i tutoriál na používání Lightroomu jakoby na telefonu, nebo respektive na tu light verzi. Lightroom já jsem CC. Díky tobě teď s tím začal. A já jsem se nedávno pořídil iPad a teď vlastně v podstatě hodně začínám jako v podstatě na cestě nebo už v podstatě sebou netáhám noťas a dělám všechno na iPadu.
tak až se to všechno pořádně naučím, tak na to udělám nějaký tutoriál. Tak co je MD? On asi myslí NDčko, než MDčko, a jestli používám ten variabilní ND filtr, anebo to... Mám tisícovkový ND filtr pevnej a pak mám jeden variabilní na videa a ten jsem použil jednou. Jo. Si vypnu zvuky taky teda, ať v tom jedu s tebou, když nás teď tak budete označovat. Tak když jsem řekl, že nás mají označovat. No, to mi vlastně nedošlo. Polarizák je top, za ty 2-3 tisíce se vážně vyplatí. Polarizační filtr nejde nahradit softwarově, píše Kamil. Nejde. Já se omlouvám. Nejde. Je to jasný, že odlesky ne, ale no, to je jedno. Petr Kuželík píše ahoj. Já ho nepotřeboval. Znáš Petra Kuželíka? Čau. Ahoj Petře, já se omlouvám, já na jména vůbec si nemám hlavu. To říká každý. Podle mě si ty si pamatuju, ale jména. Podle mě si nikdo nemůže pamatovat jména. To je úplná blbost, přece si nemůžeš pamatovat jména všech lidí. To chtěli jenom v dějepisu vždycky. Jasně, Jirko. Jsem tam nechodil. Ahoj Stalibanu. Kuba píše, že je 9 hodin, jestli nechcem kafe. Ne. Kuba dělá dobrý kafe. Jo. A Kuba to je můj brácha. Jo. Ten je vedle v pokoji. Tak může potom udělat kafe. Mohl by, že? Hm? A on dělá dobrý. Jo. Jakože trvá to dlouho, ale je dobrý. Překapávaný. Nevím. Jo. Kubo kafe! Co je Talin? On se jmenuje jinak? Jakub, se jmenuje Jakub. No. Jako myslíš Vichta? No. Já mám jiný hraťku. To bývá někdy. To mě zmátlo právě. Co je Talin? To je Taliban. Ahoj Stalinu. To je Taliban. A není to Stalin? Ahoj Stalin. Ty seš vůl. Konečně jsem zase stihla nějaký stream, tak ahoj Stalinu. A my už končíme, tyjo, to nás strašně mrzí. A vhalte, jak se to může číst, když je to anglicky? Welt? Welt. Každopádně píše, že máš dalšího patrona. Dík. Pokud to píše tobě. To byl... To seš ty? Ne, Honza mě odebírá. Jo, díky moc, Honzo. Všem vám moc díky, kdo mě odebíráte, i těm z vás, co se tady neukazujete, protože jsem přišel na to, že se neukazují všichni a to mě jako mrzí, ale nevím. Musíte víc přihazovat. On to nastavil tak, aby tam byl jenom ty za $5. Ale tohle, počkej, tohle to jsou patroni, ale to nahoře, jo, tak to jsou odběratele. No, jel bys někdy fotit do války, nebo na tohle nemáš koule? Hele, koule na to rozhodně má, on má celkem obtáhlý kalhoty. Jedeme fakt jako. Já bych to určitě zkusit, zajímalo by mě to. Já jsem si to myslel. Já mám rád různý takovýhle výzvy, takže... Já bych taky jel, ale bojím se, že by mi dali helmu a já bych si potom musel ostříhat vlasy, protože by se mi tam nevlezl ten copík. Tam by tě ohleli úplně, tam bys byl na vojna Ryana. Co to myslel? A to by to šlo v pohodě, ty bys vlastně helmu ani nepotřeboval, protože já si myslím, že by to potom... Já jsem také Helmut, takže já jsem v pohodě. Opýtaj se Chubajza, což je na mě, co si myslí o fotografech, který používají Nikon. By mě to zajímalo. Mě jich líto. Do prdele. Já nechci být úplně jakoby sektářský nebo něco. A už jenom ta otázka jakoby je sektářská. Mě to úplně jedno, kdo na co fotí. Bez tak Dave fotí na Nikon. Co? Že bez tak fotí na Nikon a proto se na to ptá. Že chce, abys řekl něco hezkýho. To neřeknu, já nevím. Mikey, ten mi pomáhá se starat o profil fotku každý den. Greb? Mikey Greb. Díky moc. Mickey, ne Mikey. Mickey. Jako Mickey Mouse. Musíš dělat práci jako já mám pořád krásný výhledy, když se prodírám serpentinami v Alpách. Pavel občas streamuje dokonce na Facebook živě a já vždycky koukám, to on má záběr z kabiny ven. A já koukám prostě hoďku třeba na to, jak on jede. On většinou toho něco povídá, tak je to taky zajímavý. Já vždycky si říkám, ty vole, jel bych s ním tím kamionem. A ještě píše, že Lightroom si vlastně skládá HDRka už skoro sám. To vím, no, a to je vždycky nepoužitelný. Nepoužitelný? Mě to strašně vadí. Mě to vždycky přijde, že to dělá. Já ani nepoužívám Lightroom, takže já vůbec nevím. Ne. Otázka do pranice, TIFF nebo JPEG? A na co? Já nevím, jako pro tisk, anebo jako pro export? Já jsem TIFF použil jen jednou, když jsem omylem zavadil okolečko na Nikonu a přehodilo se mi to, ale jinak jsem nikdy nepoužil, takže vlastně nemůžu říct. Jak je? Ale Frťánek píše, že ze světel se stahuje u Canonu, tak proto si to možná zpět. Ale já jsem se koukal na 500 pixelů. Protože 5Dčko, se když skáču do řeči, 5D3, když jsem z nich chtěl něco vytáhnout ze stínů, tak to vypadalo, jak kdybych na to hodil krupicovou kaši.
No a já jsem chtěl právě říct, že jsem si myslel, že začínal na Canonu, protože jsem byl u tebe na 500 pixelů, což už dlouho neaktualizoval. To ne, no. Strašně dlouho. To ani neplánuju. Tam jsem viděl tvoje začátky vlastně. Tohle to už pokročilo již. Vypadalo tak začátky. Dík. A tam jsem právě viděl, že jsi fotil spoustu věcí na Canon. Jo, protože já jsem klasicky, když jsem měl Nikona, tak jsem vždycky chtěl mít Canon kvůli těm barvám, protože prostě mi se Nikonní barvy nelíbí, to je vlastně jako to. Nemáš rád zelenou, když Sony dělá, když Sony dělá. Ne, mi přišli, ono to už jako není tak pravda, ale tehda prostě, když si třeba vzal, tyjo, co to mohlo být, já nevím, to bylo nějaký to 50Dčko a 60Dčko Canona a vedle toho třeba si vzal tu D7000, tak ty barvy z toho Nikonu byly takový jakoby moc přesaturovaný, nebo jaký sytý, kdežto ten Canon už prostě od začátku měl takový ty hezký jakoby trošku jak kdyby vintage nebo prostě crossprocesový jakoby barvy a to se mi prostě jako líbilo. A další věc je, že jsem vždycky chtěl mít bílej objektiv a to prostě na Nikon nenabízel, že? Jsi ty tenhle, jo? Takže já mám prostě rád bílý objektivy. Máš bílý auto? Nemám, mám bílý objektiv, ale Sony ho má. Jo? No, a to nesl se ukázat? Ne. Chyba. Já jsem si vzal místo 72 kila, jsem si vzal náhradní triko, kdybych usnul někde na dálnici. Spíš, aby jsi potom fotil nesmrtel cigárama. Bude nějaká soutěž? Dlouho nebyla. Bude nějaká soutěž? Dlouho nebyla. Já jsem nedělal žádnou soutěž. Já dělám občas. Jo. Ale to tady tak udělej nějakou soutěž. Tak já udělám nějakou soutěž. Tak, A to děláš na live streamu, jo? Jo, většinou soutěžíme vlastně o něco, co může nabídnout host. Třeba workshop dvoudenní od tebe. A nebo kalendář. Nebo kalendář. Chceš v soutěži nebo tvůj kalendář? Si klidně. Fakt. S osobním předáním, posílat ho nebudu. Ne, můžem, dáme o kalendář. Já jsem pro. A jak ale to uděláme? To nevím, jaký dáváš otázky, nebo jak se soutěží? No většinou to vymyslím v pauze kouřící. Tak jo, on to vymyslí. Ale každopádně, někdo z vás může vyhrát kalendář. Takhle, pojďme se ještě zeptat, jestli vůbec o to stojí. Jo, to je dobrý nápad. Stojíte o to, že byste mohli vyhrát kalendář Kubajze? Vašte slovo. Napište ano, pokud ano, napište ne, pokud ne. A tady aspoň uvidíme, jako, prosím tě, jaký máš konkrétní model foťáku? Ano, mám Sony A7R3, tam hned někdo odpověděl. Děkuju, Petře. Petr tě zná od hlavy až k patě. To celý někam ujelo. Tak pojďme to trochu zrychlit. Ahoj Honzo, co si myslíš o Fujifilmu a Fujistech celkově? Fujisty mám moc rád, Fujifilm taky, trochu mě mrzí, že nemají žádný full frame. Protože ten středák je už na mě moc velký, ale stejně bych ho asi chtěl, ale to bych musel žít druhý život. Vojta je frér a už pořádá to dobře. Vojta se mi stará o Instagram. Jo. Dává ta rámečky tam dává. Aha. Ale já jsem ho o to poprosil. Já jsem to dlouho neviděl, takže možná, že to já se pak jako na Honzu podívám. Ale já bych si to rámečku nepouštěl. Tak rámečky aspoň jsou fuj, hele, máš na tom hned tu. Rámečky jsou fuj. Rámečky jsou fuj. Tomáš, sotva Tomáš přišel, tak už píše, že jsou rámečky fuj, díky tomu. A vítej. Udělej tutoriál na stažení Free Lightroomu. Plácni se přes prsty, kup si ho. Přesně. Já to úplně, nebo ne, nesnáším. Taky samozřejmě, když jsem začínal, tak jsem si různě stahoval programy. Ale jako v dnešní době, kdy prostě ten měsíční plán stojí fakt strašně málo. A nejlepší, když tohle to třeba ještě napíše kuřák, tak to prostě v tu chvíli. Co máš proti kuřákům? Nic, ale prostě se dá ušetřit na cigárech. A proč? A tak ty můžeš ušetřit na benzínu. Já nic neříkám, na Uber, já můžu chodit. Ušetřit. No to jo, no, to vyjde na stejno. Ale tak já si to kupuju, já to jakoby, mě to stojí strašně peněz Adobe, protože teď jsem si ještě navyšoval na 1 terabyte cloud. Protože vlastně ve chvíli, kdy používáte třeba ten iPad, iPhone a ještě vlastně jakoby to máte na počítači, tak jak se to všechno prostě propojuje přes ten cloud, tak je to bomba. Já jsem vždycky byl proti tomu, nebo ne vždycky, ze začátku jsem byl proti tomu. Já to ještě mám. A teď je to úplně skvělý, to mě to baví. Já ty cloudy nemůžu, prostě mě to hrozně otravuje. Já potom nevím, co mám v počítači a co mám na cloudu a teď se mi to celý míchá. A ono se to docela páruje hezky, že? Myslím, že by byla záložka iPad a přímo vidím fotky, které mám na iPadu a Tak asi dobrá práce. No tak jo, každopádně já si taky jako platím Adobe, akorát jsem to vychytal na Black Friday. Fakt, takže platím polovinu. Tak je to super. Místo 17 setinů. 40 něco. Já to mám i s videem, víš? Je takhle, no já právě mám taky ještě premiéru do toho. A to si komplet balím, ne? No. A tak ty platíš nějakých 17 nebo něco podobného, ne? Tyjo, já platím $14 a 19, myslím. Takže $34. Takže nějakých 700-800 korun. Platíš nějak málo, to se na to potom budu muset podívat, jak jsi to udělal. Martin Lasovský zrovna přišel, ahoj Martine, a Laďa přišel, dobrá práce, Izáka si pamatuješ, Izáka si pamatuju, ale proč? No. To bylo na tebe, vej? No Izák sem občas chodí. A dáme odebrat zprávu? Protože to napsal znovu. Okay.
Zkoušel jsi místo Lightroomu například Capture One, který se dělá i přímo na Sony? Ne. Ty vždycky odpovíš tak rychle. To je bizar. Tak to je, já nevím, ne. Stalin je hlavní město Estonska. OK, Stalin je v Praze hlavně. Jo, tady ten Tallinn. Auta fotíš za peníze, nebo protože jen chceš? Jak ses k tomu dostal? Tyjo, dostal jsem se náhodou úplně, protože jsem fotil, nebo respektive převážel jsem z Francie do Čech jedno auto. A tak dál jsem toho využil, byl to Land Rover, jak jsem ho označil. A oni se nějak všimli, ale vlastně to byla taková první spolupráce s autoznačkou, nebo automobilovou značkou. A pak si to asi všimli jiný značky a různě mě jako oslovujou. A jakože samovolně? Že ti napíše někdo ze Škoda.cz, že dobrý den, nebo ahoj a... To se mi taky stalo, a to nám bohužel nevyšlo, protože se nám ukryly termíny. Ale z Bavoráku mě třeba jako se ozvali sami, no. A je to spíš takový, že ti řeknou, pojď si vybrat auto a my ti ještě dáme balík peněz. Ne, tak to, jako určitě to není nic, jako momentálně to je spíš tak jako, že mám radost toho, že si můžu zajezdit s autem a nafotit si ho. Uh-huh. Rozhodně to jako není tak, že bych jako vytvářel fotky na nějaký kampaně nebo něco, uh-huh. To prostě ne. Ale tam ty auta jsou většinou jakoby showkáry a oni jenom chtějí v podstatě využít toho, že to auto třeba teďko nevolný nebo nějaký termín, mm-hmm. Tak to třeba někomu půjčej prostě a samozřejmě z toho něco tím mít. A ty fotky potom používají kde? Většinou na svých sociálních sítí. Jo, na sociálních, jasný. No, tak jo. Jste lepší komici než partička na první, jen tak dál. Myslím si možná nějakýho stojáka, viď? Já mám už stojáka od začátku. A Pavel píše, že máme na Instači video. A Mickey Mouse Grab píše, válečný fotograf se neholí, není voják. Neholí Mickey, vole, s Mickeym. On se neholí s tvrdým. Kubo, jak hledáš lokality, jedeš jen tak, to byla jedna z mých otázek. Jo, tam já se na ty moje otázky moc neptám. Jak hledáš lokality, jedeš jen tak na rides, nebo lokality vyhledáváš předem, máš na to nějakou taktiku? Já jakoby hodně sbírám inspiraci na tom Instagramu, kde v podstatě jako sleduju různý účty a lidi, kteří mě baví a ty samozřejmě označují nějaké hezké místa, takže používám Instagram a pak třeba jsem zjistil, že dobrý zdroj na hledání lokalit je v podstatě jako v offlineu a to jsou třeba prarodiče, jako ty prostě... Prarodiče? No, jako babička fakt? S dědečkem a i třeba normální rodiče, jako ty jako normální rodiče, jako maminka s tatínkem. A my máme jinýho tatínka s bráchou. A no, tak máš víc zdrojů. A takhle jsem to nepřemýšlel. A oni jako tehdy, jak cestovali s těma papírovejma mapama, tak to mají daleko víc jako najetý než my mladí, prostě, který jsme strašně líní jako to hledat. Takže je dobrý se zeptat někoho staršího a když se prostě zeptáte někoho v rodině třeba na Rakousko, Německo a tak dále, tak si myslím, že vám řeknou místa, které třeba nejsou tak propálený a jsou prostě dobrý. Takže... Jakože ty jdeš za babičku a zeptáš se, kde je dobrý výhled a ona ti řekne tam v Rakousku. A tak jako to už si potom dohledá, ale tak tobě stačí ten tip, že máš třeba, já nevím, někam na Slovinsko nebo do Rakouska, na nějakých to... hor. A pak už si člověk sedne k počítači, koukne se na mapy.cz nebo na Google mapy, hodí si satelitní pohled, zjistí si, jaký tam jsou kopce, odkud bude dobrý výhled a to. A jako někdy se na to připravuju, když je to nějaký větší trip, a někdy na to úplně seru a prostě jedu na blind a jenom prostě jakoby kruizuju a projíždím si krajinu a hledám. Kde spíš? V autě. Úplně. Většinou jo, jako snažím se jako v tom šetřit a spát v autě. I když jste s frikulinou? Jo, my jsme docela malí, takže se vejdeme v pohodě do Passata. Do Passata? Dobrá práce. A no, to nejedno. Instagram si spravuješ sám nebo ti v tom pomáhá víc lidí? A jak? Já sám, prosím pěkně. A co Mickey? Já bych to nikomu nesvěřil. Cože? Co Mickey? Mickey mi pomáhá s Instagramovým účtem fotku každý den. To je jakoby sdílecí profil, kde sdílíme ostatní lidi. A ještě s Filipem Žitkem, tomu taky děkuju. Pavel píše, že mi říkal, že můžu jet s ním. Jo, no já vím, jenže já se bojím, prostě chápeš, v kamionu s nějakým cizím člověkem. Kluci, to se tady jako domluváte rande, nebo jako... No tak trochu. Tyhle kamion s cizím, no. V kamionu s cizím chlapem, no. To je divný, ne? V cizím kamionu, v cizím pokoji. Digitály jsou na stíny, film Surovina na highlights. Digitály jsou na stíny, film na highlights. Dobře. Vyrazí Kuba zase na nějaký road trip do zahraničí. Co ty za otázku? Ty po Vánocích. Po Vánocích? No, mám v plánu takový trip a jestli to vyjde, tak to bude fakt dobrý. Fakt? Vezmeš mě sebou? Ne. Díky. Co byste na svém foťáku změnili, respektive co vám vadí? Že jsem si zničil displej. Ukaž. Spad.
A už máš opravený. Ne, ono to funguje, ale poslouchej. To dělají všechny sony. Ne, to nedělají všechny sony. Ne, to já to tady mám vohlý, on mi spal v Dolomitech. Ale funguje to. Funguje to, takže to jako, ale on se ptal, co bychom změnili, tak já bychom změnil displej. Novej bych chtěl. Já bych na tom změnil, asi bych chtěl, aby to mělo... Červený tlačítko, já bych chtěl červený tlačítko. Já mě na té 700 nic nevadí, já bych chtěl jiný foťák. Adam je jasně, Patrik jednička, jo jednička, to už jsou ty, to už je si na ty kalendáře, takže, no jasně, Patrik píše jedničku, protože je zvyklý, že jednička je ano, nula je ne. To bude ajťák, viď? Ano, jo, ano, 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 jo, ano, dokonce snack. Ano, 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 to váháte, ano, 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 určitě, ano, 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 už ho mám. Blbý, tak můžeš mít druhý rád a někomu. Ano a? Udělejte tu soutěž na Gleam a jo, stojíme. Co je Gleam? Gleam.io. Tam se dělají soutěže, ale to trvá dlouho nastavit. Jo, ano, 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 jasně, že ano, to je jasný, ano. I od Honzy, já žádný nemám. Tak je. Ale od Honzy, možná myslel svobodu. Dala svobodu. Já jsem takový sebestředný, jasně. Kalendář by byl fajn, ano, kalendář, ano, ano. Ano, zase ho někomu daruji, určitě. Už jste koukli na ty stories, upíděl jsem si kvůli vám stůl. Ne, ano. Až bude kouřit, tak já jsem na to ano, no jasně, ano, dá. Dá? Ještě ho předá osobně Kubajs, bude tam i podpis. No když si pro něj přijedeš. A Xoli jsem napsal ne, já jsem celou dobu čekal na to, až někdo napíše ne a jsem ráčil. První hejter, ahoj. Jsem na to čekal, jestli nějaký bude. To není hejter, třeba už ho taky má doma. Ne, to hejter. Dobře. Negativní komentář. Tak, lidi, já si jdu zakouřit a během už toho... Jo. Ty vole, jsme se teprve rozjeli? Za půl hodiny tady končíme. A jdem na ten Patreon. Já během té cigarety nachystám tu soutěž. Vrátíme se zpátky. Probereme ještě otázky. Nějak to musíme rychle vysypat. Co budu dělat já? A během toho kouření, když se podíváš na ty starý. Já si dělám staríčky. Tak já tady nastavím pauzičku. Já jsem jedu 2 hodiny a ty 3 hodiny z toho budeš kouřit? To nejsou 3 hodiny, já kouřím rychle. Já ti to ukážu. Teď už nás slyšej? Ještě pořád nás slyšej. Fakt jo? Dokud tady nekliknu na to. Ale nevidí točím. Nás. Nevidí nás. To je dobrý. Já to vždycky přepínám postupně. Ještě, že nás nevidíte. Honza už kouří. Ne, ještě ne. Nepadají se mi uchrán, já to nepůjdem.
Dobrý, Honzo.
Tak lidi, já vím, že ta pauza má... Já vím, že ta pauza byla dlouhá, já jsem se potřeboval vychutnat. A my jsme během toho... My jsme během toho vymysleli soutěž. Kubajs vám řekne pravidla. Pravidla já neznám, já znám otázku. Pravidla, musí říct on za. Pravidla jsou takový, hej, já do chatu hodím odkaz za chvilku a vy tam napíšete odpověď a svoje jméno a my potom někoho vylosujeme. Důležitý je, abys řekl příběh, tak já házím odkaz a ty říkaj příběh. Jsi to hodil? Teď. Tak jo. Co jsem to chtěl říct? Jo, my jsme letos byli vlastně na Islandu, nebo respektive, my jsme nevěděli, jakou otázku položit. A jediný, co mi napadlo, protože Honza říká, že tam, počkej, to už někomu zapovídám, že tam musí být nějaký čísla, tak mě napadla otázka typu takovýho, že letos, když jsme byli s kámošem Maxem na Islandu, tak se nám povedlo zapadnout do sněhového jazyku s autem. A já jsem zmiňoval někde, kolik nás to zapadnutí stálo. Tak schválně, jestli to zvládnete tipnout a tipy prosím posílejte v islandských korunách. Jo, to je tam napsané dokonce, jsem to tam napsal. Já to radši říkám, islandský... oni lidi nečtou moc. Jo, radši čtěte. Takže tak no, tak se ukažte. A teď odešlo asi, já nevím, 30-40 lidí, to znamená, že teď máte mnohem větší šanci vyhrát, což je dobře. Čiu. Ti ostatní nestali, kam jste šli? Ti ostatní nestali o kalendář, jim to bylo už jedno. Oni třeba zítra jdou do práce ráno brzo. Ne, potom. Ostatní nestali, jo. Zase vstáváš v 5 ráno. No já podle mě nepůjdu spát teďka vůbec. Tak. Zatím přišlo 0 odpovědí. Musíš to musím aktualizovat. Tak jako tím líp pro mě, no. Jsme zbyde víc kalendářů na Vánoce. Oni možná hledají to. Oni hledají. Hele, já pro jistotu jenom. Doufám, že to funguje. To tam hodím ještě jednou. Pro jistotu. Jo, jinak teda jako projížděli jsme si stories a fotek jste poslali požehnaně. Já jsem nějaký nazdílel, ale nestihl jsem to všechno nazdílet. Já to potom nazdílím všechno. Jo, to jsi lepší. To mě nesledují. Hele, první odpověď. To tam, oni to vidějí někde ty odpovědi? Oni ne, jenom oni ne, my. Jenom my? Jenom my. Tak zatím samá voda. To neříkej. Jo, každý se může účastnit. Každý se může účastnit jen jednou. Pokud to někdo pošle dvakrát, třikrát a víckrát, tak je diskvalifikovaný. Jo, a už se sem nikdy nepodívá. Už jsou 4-5. Ale Linda píše, jak to mám vědět? No? To já nevím. To je prostě tip, to je o štěstí. To je typovačka. Buď je to milion nebo dvě. Dvě. Nebo milion. Dva až milion. Je to v rozmezí 2 až milion. Dobrá rada. Tak. A tím pádem, oni teď se tím budou zdržovat a já bych se tím mohl zeptat na další věci, co mě zajímají. No, to měl být tip, no. A ne vtip. Kdyby jsi mohl ze všech objektivů na světě na tu tvou sonku vybrat jenom jeden objektiv, který by to byl? Tak já už jsem to říkal, 16-35-28. Fakt, jako i kdyby jsi měl neomezený rozpočet? Jo takhle, no tak stejně, 16-35-28. A kolik to stojí peněz? Hodně, no, myslím, že 70. Na webu máš nemalý peníz. Jo. No tak se musíš podívat do videa. Já jsem to říkal, ale ve stories. Postavil se ti někdy, když jsi fotil na holku? To je otázka pro Honzu. Jo. Jo. Já na holky ne to nefotím. Takhle to nefunguje. To jak to funguje, vole? Ale ty jsi taky fotil lidi, stál ti u toho někdy? Ne. To by bylo přece divný. No, to bysme museli chodit jako blbě, aby jsme chodili. Člověk musí myslet prostě na mrtvý koťátka, že jo? No. A ono stejně jakoby, já jsem zjistil, že já jsem se toho bál, že se mi něco takového stane, když jsem poprvé něco takového šel fotit, ale jako ve chvíli, kdy vlastně taky někoho fotíte, tak zjistíte, že v podstatě, já třeba nevnímám to, jestli je ten člověk nebo ta slečna polonaha, nebo já nevím, jestli má podprsenku nebo nemá podprsenku, ale člověk vnímá ten foťák a světlo a jak je nastavený a jestli má spadně zaostřeno a v tu chvíli jde úplně jako stranou to, jestli je před váma nahej člověk nebo ne, takže jako ono to je fakt jako úplně jedno. Jo, ještě tady mám napsaný, ten objektiv mě překvapil, já jsem čekal, že vytáhneš nějaký Zeiss strašný, jako nějakou, jako co, za 500 000 prostě, něco nedostatečného. Já jsem nedávno testoval
jako třeba drahý objektiv, to bylo pevný 4 kg, 2.8 od Sony, teďka novinka. A to je jako geniální objektiv, ale určitě bych si ho nevybral jako na všechno, protože to třeba je tak specifický sklo. A já jsem byl hrozně překvapený z toho ohniska 400. Já jsem si třeba vymyslel fotku v Prokopáku, což je taková skála jako v Praze. Mm-hmm. A vymyslel jsem si, že půjdu na protější skálu a že budu fotit kámoše na kole, a že prostě jsem úplně měl kompozici. To bylo snad poprý, co jsem si dopředu vymyslel fotku, a teď jsem si stoupil na tu protější skálu, která to bylo, já nevím, třeba 200 metrů. Mm-hmm. Vzal jsem si ten objektiv a ten kámoš byl přes celý display, ty vole. A já prostě měl úplně v hlavě, že tam uvidím tu skálu a že to prostě bude hrozně hezký. A najednou mi došlo, že bych klucal o nízko 50 místo 400, takže to jako, takže tak no. Tak jo. No a potom, jak mluvíš o tom testování věcí, tak to mě zajímá, protože ty jsi toho testoval už celkem dost, mnohem víc než já, všech těch věcí, aspoň co jsem viděl. Jo. No, je třeba GoPro. Ne, ale je tam něco, co tě jako překvapilo, že jsi říkal, tyjo, tohle je fakt super, a potom jsi to hned pořídil? No, takhle jsem se dostal k Sony vlastně, protože já jsem měl svýho Canona 5D3 a na to jsem měl taky 16-35-28, 70-200-28, jako poměrně hezkou výbavu. A kámoš, co vlastně dělal tak dá pro Sony, tak mi to furt tak nějak jako vnucoval, podbízel. Já jsem vždycky říkal, že ne, protože ono to testování na jednu stranu je hrozně hezký, ale na druhou stranu je úplně na hovno v tom, že vždycky dostaneš něco novýho, něco, co nemáš přizpůsobený, neznáš to a vlastně si s tím jako nezafotíš a nestihneš se s tím žít a když už se člověk s tím zžije a nastaví si to, tak to dává pryč. Takže jako to je vlastně jedna blbá věc na testování a druhá blbá věc je to, že když vám někdo půjčí něco fakt dobrýho, tak si to většinou musíte koupit, takže to stojí strašně peněz, takže to testování je vlastně fakt drahý a není to dobrý. A takhle vlastně jsem se dostal třeba k té Sonce, no, že vlastně květen 2017, tak jsem si půjčil poprvé A7R2. A tam mě tak strašně bavila, že prostě jsem si to pak hned objednal. A bylo to. Hej, ty máš tady třpitku? Já nevím, jak se to stalo, ale je to hrozně hezký, ne? Mám úplně z tebe pocit, že jsi takový glamour. Víš, jak tady sedíš s tou třpitkou? Tak hlavně zase nechuť kouřit. Hele, máš nějakou svou tiskárnu? Jakože doma, tiskneš si? Na peníze. Nemám. Na peníze. A hodila by se mi. Ale nemám tiskárnu. A teď jsem si říkal, že si budu muset koupit, protože vždycky, když jsem třeba tisknul nějaký dokument ve Wordu, tak jsem používal tiskárnu v práci, že jo? Ale jako tak mi došlo, že vlastně když nebudu chodit do práce, tak já nebudu mít tiskárnu na tisknutí černobílých papírů. Takže budu muset koupit. Nemáš nutkání si tisknout svoje fotky? Ne, jediný co to, tak jsem dostal vlastně, když jsem dostal předloni kinofilm, tak mi pak k tomu Marťa koupila ještě skener na vlastně film. A skenuju si filmy, když jako nějaký dochutím film, tak to je jediný. Tak mám jako docela kvalitní skener od Canonu nějaký a to je všechno, ne? Ale tiskárnu si chci koupit, ale zatím prostě jako peníze šlo někam jinam. Tak jo. A ještě jsem viděl, že máš Instaxovou tiskárnu, ne? Na Instaxe, nebo to je půjčený? Já mám Instaxe, který tiskne fotky. Je takhle. Nebo on všichni Instaxy tisknou fotky. No, takhle. Ale je digitální a dá se do toho jako přes paměťovku stáhnout fotka vytisnoucí. Lidi, já vám tu soutěž nazdělím ještě jednou naposled a teď je... A už tam dávaj, ne? Teď je, jo, to jo, ale některý třeba, protože teď se to zase zvedlo ty diváci, tak jako možná zase přišli a vůbec nechápu, o co jde. Tak ta soutěž, prostě si to rozklikněte a tipujte, možná vyhrajete kalendář, ale musíte si ho vyzvednout asi osobně, což je teda blbý pravidlo. Ne, to ještě tak zařídíme. Honza Svoboda, a.k.a. Postman, co zařídí. Kubo, proč mě máš v blokaci na Instagramu? Já mám v blokaci na Instagramu spoustu lidí. A já jsem se začal dávat jakoby do vlastně do té blokace lidí, se kterými jakoby nesouhlasím názorově. Mm-hmm. A já jsem jako se u některých profilů, neříkám, že to třeba je u Ondry, nebo jakoby všeobecně, když prostě mi nějaký třeba profil rozčiluje, nebo mi prostě s něčím nesouhlasím, tak já už nejdu cestou, že bych se s někým dohadoval a radši si ho schovám. Mm-hmm. A jedu jakoby spíš stylem sejde z očí, sejde z mysli a prostě jakoby se nechci nějakým způsobem, a ne, bych to řekl. Já dělám to stejně na Facebooku, ale na Instagramu jsem k tomu ještě nedošel. Jo, je to dobrý. A já spíš nechápu, proč si jako nestačí je nesledovat. No, já třeba ani někdy občas nechci, aby ty lidi mě viděli, co dělám. Jo, takhle, ty jdeš tak daleko. Jakoby, protože mně se třeba stávalo, že jsem někdy viděl úplně jako potom různý jako kopie, které byly fakt až moc kopie. Ale tak to buď rád? Jo, ale něco bylo třeba hodně, jako, a to mi to nepovadilo. A stávalo se mi jeden člověk,
to byl normálně stalker a ten si vytvářel fejkový profily a furt mi psal a ptal se na stejné otázky. A já jsem vždycky prostě říkal, nech mě bejt. A najednou to přišlo od někoho jiného. A jako dělal to chytře, jakože to chuku jednu, dokonce jsem se napálil a to si založil opět takový profil, který byl fakt hodně všeobecný. A furt mi jako chodilo od něho nějaké otázky. A já jsem mu odpovídal, protože já se vždycky snažím jako většině lidem odpovídat slušně prostě a to. A vlastně nemám žádnou nepřečtenou zprávu ani, takže jako všem odpovídám. A pak mi to došlo, kdo to je, a říkám, tyjo, ty hajzlík úplně. Ale tak dostal, je to dobrá práce. Co používání starých skel? Třeba To už se ptal někdo i nahoře a jako Sony je na to jako v podstatě ideální. Hodně lidí jako to používá, protože na to zadaptuješ všechno. Mm-hmm. A třeba kamarád Honza Tichej, což vlastně ambasador Sony, tak ten má, tyjo, teď nechci kecat, ale on má stovky skel. Jako stovky? Stovky. A všechny možný, on má třeba 35 prostě od všech možných, no prostě strašný. A ten se tím úplně jako v tom vyžívá. A já bych měl to třeba se taky nevybavil, kdybych na to měl čas, ale prostě teď on zatím spíš preferuju ty moderní skla a něco od nich očekávám u těch skel a jakoby hledání, jaký bokeh a jaký sklo má hezčí prostě kolečka v bokehu, mi prostě zatím nějak nic neříká. Nebo ne, neříká, ale jako prostě na to není čas. Ty hlavně, když fotíš proti sluníčku, takový ty tvoje fotky, jak chytáš paprsky, tak se s tými sklama by to asi šlo těžko, ne? Znám lidi, co mají starý skla, ono samozřejmě na to chce mít co nejširší sklo, že jo? A pak záleží, jaký tam, kolik to má lamel, to sklo a tak. Ale blbý je, že potom třeba ty starý skla bývají i vevnitř jako špinavý, že jo? A mají potom různý odlesky a není to hezký, protože třeba na to chytání sluníčka hodně cloníte, že se dostáváte třeba na 13 clonu a tam pak vyleze všechno. Petr Špetla píše, A7R2 mě baví moc, spolupracuješ se Sony, jestli ne, zkusil si ho oslovit? Spolupracuju se Sony, teď vlastně druhou polovinu roku jsem s nimi začal i víc jezdit různý jakoby tour, což byly jakoby workshopy třeba pro Megapixel, byl jsem na fotofestu, nebo jak se tomu říká, na setkání fotografů a byl jsem tam jakoby ve stánku Sony, takže já tam přímo většinou i stojím. Půjčuju tu techniku, vysvětluju lidem, jakoby, jak ty foťáky fungují a tak. Jsi stankař? Takže jsem v podstatě takový stankař, ale já jsem chtěl přijít víc do styku právě s těma fotografama. A mě to hrozně baví, protože já jsem takový fotograf antifotograf, že já jako se nerad úplně bavím o takových těch technických věcech, jako jestli to šumí na ISO, já nevím, takový a takový, jestli tam je aberace a tohle, to mě to moc nezajímá, tohle, já prostě radši fotím a baví mě sledovat ty lidi, kteří to jako hodně řeší, takže jako je to sranda, no. A A7R2 je super a třeba výstupově je jakoby skvělá a srovnatelná s R3, takže jako to byl jako hodně dobrý foťák, si myslím. Tak jo. Kde bys doporučil tisknout fotoknihu? Chce luxusní papír, vazbu, tisk, čistě pro sebe 30 stran, kolem 2000. Tak to vysyp. Já jsem teď začal tisknout u Megáče a předtím jakoby jsem si fotoknihu, nebo zatím jsem si žádnou fotoknihu netisk, takže jakoby nevím. Petr Štěpán ti píše, chybíš nám na večírku, vole, máš černý puntík. Promiň, Péťo. Pozdravujte Álu. Jo. Na večírku. Já se podívám jenom, jestli jsem tady nepřeskočil. Přeskočili jsme toho strašně moc. Určitě. Jo, hele, vy někteří z vás, kteří míň přemýšlíte doteď, jste míň přemýšleli, tak já vám hodím ještě jedno odkaz do chatu a ten odkaz vede na formulář a v tom formuláři je otázka a jsou tam i odpovědi, tak pokud si přečtete otázku, tak tam můžete zadat odpovědi a odeslat to, protože když to napíšete tu odpověď do chatu, tak to vlastně nic neznamená, jenom je to číslo. Nevadí, jak je ten objektiv špinavý. Proč ti to vadí? Mně to nevadí, já se ptám tebe, jestli to nevadí. Mně to vůbec ne, já jsem rád, to dělá příběhy. To dělá velký příběhy, jo? Jo? Dívej, a tak bez toho by to nebylo ono. A ty máš nějaký křupínek nebo něco v té sloně. Já jsem včera měl horálku a chroustal jsem s otevřenou pusou, protože jsem chtěl nacílit toho zvuku, jak z té reklamy. Je to vidět. No, to tam zůstalo, to jsou příběhy prostě. Dá se někde sehnat turpet jako... Tyjo, zatím trika Sony se nedají sehnat. Trika? Trika, no. Plánuje se to a řeší se zatím... Děkuji. Ty to piješ s mlíkem. Ty piješ kafe bez mlíka? To nejde. To je moc teplý, strašně dlouho. Já když mám chuť na kafe, tak to chci vypít. Ještě k ten tričkům, zatím se řeší výběr kvalitního materiálu a pak určitě půjdu do prodeje. A ty v Sony máš na starosti trička? Ne, tak ale vím o tom. Jo? Co to zajímá? Mm-hmm. Ty bys chtěl nosit Sony? To mám. Jo. To máme na ty testy, tak mám tady takový velký foťák Sony a vzadu napsáno Sony.
A máš i triko megapixel? Ne. Proč? Protože tak velký pixel ještě neudělali. Honzo, ukaž mu tvoji padinu. Padinu? Honzo, ukaž mi padinu. On to myslí kvůli tomu prachu, ale já mám pocit, že to někdo vyčistil. Někdo to vyčistil! Ne! Já mám chuť vzít ubrousek, hadříček a vyčistit mu... Ne, nevyčistil to někdo. To je super, ne? Král. Ale viděl jsi některý, moje fotky jsou hezký. Ale to je kvůli tomu. Jo. Některý ne. Některý jsou hezký, no. A některý ne. Ale ty hezký jsou jenom kvůli tomu, že máš špinavý objektiv. Já jsem koukal, že jako to moc neřešíš, jestli to něco padá, nebo... To je totiž starý foťák a on má malý rozlišení, to je úplně jedno, já fotím na nízkou clonu. To nemá vůbec smysl. A můžu si kolem to vymýšlet tady ty kraviny. Dlouho jsem tě neviděl, Honzo. Dani, já tebe jsem taky dlouho asi neviděl, pokud jsi mě dlouho neviděl. Kubo, co je podle tebe nemalý peníz? No, nemalý peníz je zhruba... Čekaj, nám jsme přeskočili nějaký otázky. Já vím, ale oni se stejně ptají na blbosti. Jo, tak já jdu domů. Ale já tady mám spoustu otázek. Lidi, přišlo 79 odpovědí. Dá se tam filtrovat správná odpověď? Že bychom ji napsali, ono by nám to najelo. To si neví. Já to musím hodit. Teď jsem jim málem řek, tu. Takhle, máte poslední minutu, takhle, já to hodím do chatu, úplně na poslední, soutěž o kalendář, potom už se o to nikdy nebudeme starat, teda aspoň já ne, ty ještě budeš muset. A ještě máte 60, 59, 58, 50 a tak dál, no. Na to, abyste se zúčastnili, pokud se chcete, a najednou to skáče, 81, už to tam lítá. A... Co když se někdo netrefí? Tak dáme odpověď, která bude nejblíž. A nejblíž nahoru nebo dolů? Nejblíž, no. Nejblíž. Prostě blízko, tak seš nejblíž. Zkus na padinu dát vysokou clonu. Ta padina nemá vysokou clonu, to je 1/8 zasekla. To je 1/4. To je 1/4, jo? To je 1/4. Taková ta plastová, jo? To mlíko, to mi na hovno. Já si to říkal, já bych tam mlíko. To vychladne teď. Ctrl F a napiš číslo, najde ti to na stránce. No tady to je takový divoký, to si nemyslím. Dobrý pokus. Chodil jsem na tvoje streamy pravidelně. No jenže teď už dlouho nechodíš, určitě, když jsme se dlouho neviděli a já si nepamatuju všechny, já mám špatný... Plánuješ pořídit A7 R4? No, plánuju, no. A nevíš, kde vyjde? Koupíš si Z8? Z8? To bych nechtěl. Ne? Proč? To je moc nový. Kulatý. Já jsem na ty staré věci. Jo. Po co jsem tě pozval. To byl slabý. To byl zbytlý. Nebo interní takovej. Čekaj, tam byla nahoře ještě věc, ještě kusy. Já jsem chtěl zmínit Kamilku a potom mi to přišlo. Já mi to bylo jasný, já jsem to taky polknul. Ale Kubajs, můj pubertální brácha začíná tisknout k focení, chtěl bych se zeptat, jestli je lepší... Tíhnout, vole, ne tisknout. Jestli je lepší, to jsou moc malý písmenka, já už jsem pidlovokej, protože jsem starší než ty. Lepší mu koupit kompakt manuálním režimem, anebo vzít levnější bez zrcadlo. Mám malý rozpočet. Otázka je, co je malý rozpočet, no. Ale asi lepší vzít něco, kde potom si k tomu on třeba může dokoupit nějaký objektiv, takže možná bych zkusil jako vzít nějaký bez zrcátku levnější. Petr se ptá, co kdybyste vyrazili na workshopy jako dvojka? Nenapadá mě, kde by byly ty workshopy. Někde uprostřed asi. Tam nic není. Ne? Ty jsi tamhle dneska jel? No. Ale už byla tma. Ale já to zkoušel, ale jako vyjedete z Prahy a nic. Pak jsou hezký zatáčky a pak je Honza. To jsme projeli minule strašně těch. Mimochodem čau Kubo. Hele, čau, lidi, pokud vám neodpovím, tak se zeptejte znovu a teď už myslím přichází ten správný čas vyhlásit tu soutěž. Jo, to byla asi minuta, víš. 100 odpovědí. Ty krávo. Tak krása. To stopni to. Přímá odpovědi, nepřímá odpovědi, dobrý. Máme 101 odpovědi, ještě někdo to stihnul. A nemůžu teď říct tu odpověď, a že by ten člověk tady napsal, že to napsal, a my si to zkontrolujeme. Já to hodím takhle do toho do tabulky a je to. Tabulka. No to jde do Excelu. Já jim to můžu ve smyslu i ukázat. Nemůžu. Neukazujem to. A mohl jsem. Tak já jdu zatím odpovídat. V létě Sony to ohlásilo minulý týden. A7 R4 myslím, že neohlásilo, ne? Ale... Já možná jsem to minul. Co
si myslíš o Fujifilm X-T3? Nevím, já jsem to v ruce neměl a Honzovi to nefungovalo, co jsem viděl nějaký. Potom už jo. Jaký bezrcátko? Nedoporučím. Doporučím se podívat na moje video o tom, jaký kompakt bych doporučil, teda jaký foťák bych doporučil, a tam říkám, že žádný nedoporučím a spíš se bavím o těch jakoby termínech a o tom, proč si třeba vybrat full frame anebo APS-Cčko, jaký je v tom rozdíl, takže jestli jakoby vás to trochu zajímá, tak se na to můžete podívat, to video má 20 minut, takže jsem zvědavý, jestli to vydržíte, ale nechci říkat prostě typy foťáků, protože abych vám řekl přesný typ foťáků, který bych vám chtěl doporučit, bych vás musel znát. Nejmenší typ, který přišel, je 69. Největší typ, který přišel, byl ranec. Nebo nemám ponětí, nemalý peníz, nemalý peníz. Já vidím peníz. Správnou odpověď. Potom někdo psal ještě 91 tisíc. Aha. Nemalý peníz je dobrý, ale to, ne, to není číslo. To není číslo. No a... Jsi na ty správný, ty jsi psal. Já vím. A ona, já bych dokonce, kdybych se nepodíval dolů, to bych to nenašel, protože jsem si to nechal seřadit. Aha. A nevím, proč se to seřadilo takhle blbě. No protože tady to máš jako text a tam to je jako číslo. Já vím. Jo, promiň. Počkej, a není to teda i v těch číslech? Není. Není, jo? Tam je totiž nejbližší, takhle, řekneš jim, kolik to bylo? Bylo to 40 tisíc islandských korun. No a v číslech, co přišly jenom čísla, tak nejbliž bylo 36 a 42. Ale potom někdo ještě napsal to i s tím Jo, a pak někdo, to je jako jedno, ale trefil se přesně a napsal 40 tisíc a vyhrál to Tino. A je to úplně jediný člověk, který to vlastně napsal úplně přesně. Jo, takže... 40 tisíc. Umíš zpívat, že by zaspěl fanfáru? Fanfarafa. To bylo oslavný. Ty to nemáš jako v rádiu, jak oni to dělá, to jsem si vždycky chtěl vyzkoušet, jak oni prostě mají najetý ty samply a... Tak příště já to napravím. Fanfarafa. Jaká je jeskyně? Tino, já typoval 40, dívej, Tino, tak je tady, Tino, prosím tě. Tenhle Tino, ty jsi typoval 40, no. Kuskunis. Tak s ním se spojím. Ty sám s ním? No, my jsme se párkrát někde potkali, tak až se potkám příště, tak mu dám kalendář. Gratuluju. Taky gratuluju, dobrá práce. A vy všichni ostatní, kteří jste nevyhráli, tak vám doporučím jednu věc, a to je jít ke Kubovi. Tada. No, tada je lepší, ne fanfarafa, mi to nedošlo. A ten kalendář si prostě objednat, protože za prvé ho tím podpoříte a za druhé budete mít doma kus umění, což je dobrý. Nemusíte chodit na koncerty, do divadla, ani nikam jinam, do kina nemusíte nikam, prostě se sednete před ten kalendář a měsíc se budete dívat vždycky na tu krásnou fotku a máte doma umění. A kus přírody. A mě, když se povede všechny podle, tak je možná udělám příští rok znovu, a jako nový jiný teda. Ne, já bych přilepil číslo. To je takový voser tam psát ty čísla. Já vím. To je strašné. To je hrozný, proto nedělám kalendáře. Gratuluji vítězi, jo, výborně. Tak hezky si tedy pogratulujte, Týno to vychytal. A lidi, já mám pro vás takovou trochu dobrou a trochu blbou zprávu. A to je to, že hodně brzo budeme přecházet na druhý stream, na stream na Patreonu. Jediný způsob je, jak se můžete dívat dál, jakože od 10 dál pojedeme na Patreonu. Je to proto, protože on chce jít na volnou nohu a já tam už jsem a oba potřebujeme nějak platit nájem a oba chceme prostě dělat to, co máme rádi. A proto vždycky druhou část tady tohohle vysílání živýho, tak já dělám na Patreonu. Dneska se to hezky sešlo, že máme Patreon oba. A tím pádem... A stačí teďkom platit jenom Honzovi. Tím pádem můžete za dolar ke mně, anebo za dolar... Ty to máš o dolaru, jo? Ne, jenom na streamy. Jo, aha, tak já to mám o dvou, no. Ale jsem vnitři duch. Ale oni můžou ve smyslu... Kdo by tak jít za dolar? Tam je ještě kus tom, jakože si můžeš naklikat. To vím. No, a tam by se jim to neukázalo. Asi ne. Já nevím, tak, jo, ukázalo. Prostě to zkuste. To je jedno. No, jestli chcete se dívat potom dál a ještě nejste mým nebo jeho patronem, tak buď můžete jít sem, anebo můžete jít sem. A je mi úplně jasný, že spoustu z vás to teď jako nasere strašně, ale vesměs to je úplně jako nejmenší věc, co můžete udělat za to, že tady sedíme a děláme ty debilní vtipy. Ne? Nebo ještě něco menšího, co by mohli udělat. Dokonce, hej, já se teď točím cítím. No to nejmenší je, že nás teď sledují a to je dobrý, že? A to už je dost velký. Za to děkujem, to je super. Jo. A takhle jsme si společně prostě užili skoro 2 hodiny. A kdo chce s náma jít dál, má nás takrát tak moc se zamiloval do té tvojí hlavy s tou lampou. Prdele. Prdele, kamina.
Tak prostě. Ne, patra, to ještě horší. Patraný se... cesta. Tak já ti uhnu ještě. Ne, budem se tu jít zase. No my se spojím kolečkama. A pojďte dát ještě, kolik máme? 5 minut? Tak hej, pojďte dát ještě nějaký moc, otázky. Jak moc jsi nabouchaný, já nemám žádný svaly. A dobrý je, že ten širokáč. Širokáč to zkreslil také do strany, ne? Ale on, jo, já bych to musel já jsem si říkal, že si když dám takhle hlavu. Tak to, pojďte dát ještě nějaký otázky na, na focení, tam máme taky něco trošku... Honze, jak velká bude pauza? Bude pauza, já to vesměs to hned pustím. Jakmile odsud odejdeme, tak to hned pouštím tam vedle. Jo? Maximálně se budu ještě vyčurat. To bys měl, no. No, právě. Já potom ucvrkávám, když se směju. Vy se vysrat, bych co nejseš dost. To je starý vtip. Já vím, kdo bude. Já jsem nevěděl, jestli ho znáte na Morovi. To má zděravé kapsy nějaké. Ještě, že už přišla výplata. Hej, a to je prostě 20 koruna. To je, že jako bys pozval mě. Počkej, hele, na kafe. Dotaz ohledně ostření. Fotíš one shot, sloníš nebo více fotek s posunem dov a skladač pro lepší pro ostření scény? Chápu, že záleží. Na záběru ubereme klasickou krajinku. Záměru. Na mě to je moc složitý. Já jakoby mám ostření na palec, takže mám většinou furt nastavené kontinuální ostření. A když fotím krajinky, tak si prostě klasicky předostřím, když většinou asi jako ostřím na nekonečno, když nechci mi vysloveně něco popředí ostrýho a určitě nedělám jakoby focus bracketing nebo něco takového. Já tohle nemám rád. A jakoby neskládám fotky, to jsem říkal na začátku, a neskládám je ani co se týče jako provostřování. Prostě přijde jako, nevím, to nemám rád. A děláš to dobře. Jaký preferuješ počasí, když fotíš auta? Tak jako vždycky si objednám sluníčko, že jo? A sluníčko. Ne, ono to je jedno. Jakoby fotil jsem už i mlze. A záleží na tom autě a kde člověk fotí. Protože jako ke každému autu se hodí něco jiného a do každé krajiny se hodí něco jiného. Takže třeba když jsem fotil jako Bavoráka v Krušných horách, tak tam jsem chytil mlhu a ta tam sedla jak prdel na hrnec, takže to bylo dobrý. Srovnej A3 a A2. Čekej, ne, to je A7 III a A7 R3. Tak R-ko a ne R-ko. R-ko a ne R-ko. U té obyčejní, to znamená u A7 III, jsem dost jakoby poznal, že třeba je horší rozlišení v hledáčku. To třeba, jak jsme se o tom bavili, tak třeba to R-ko má jako fakt dobrý rozlišení a ono, když jako fotíte třeba od začátku na A7 III, tak to nevidíte, ale když máte foťák vedle sebe, tak to jako poznáte, tak tam to jsem poznal. Ale obráceně třeba jakoby A7 III mi přišla rychlejší na ostření a vlastně celkově jsem z ní byl hodně překvapený. A v podstatě dost přemýšlím, že na příští rok si to vezmu jako záložní tělo právě na svatby, protože jako už se mi nechce na svatby chodit jenom s jedním foťákem. A uvidím, co teďkom vyjde vlastně za nový Sony, protože se šušká o nějakým novým APS-Cčku a možná i novým full frameu, tak uvidím, co jakoby vyjde. A buď jako pořídím nějakou novinku, anebo si vezmu A7 III jako záložní tělo. Jak moc upravuješ fotky, krajinky? Co radši, Lightroom nebo Camera Raw? Lightroom. Jak se ti líbí elektronická závěrka? Já mám rád, když to dělá Rambus. Máš rád, když to dělá? No. Ale to se ani nedělá, ne? Dělá. Jsi posral, ne? Tak to je jasný, že to tak, když bukneš dveřma, ale... Čau. Čau. Mimochodem je to 1 dolar plus 21% daň. Takže 1,21. Takže je to kafe s mlíkem, je to pravda. Používáš někdy ten silent mod na Sony? Nikdy? Mm-mm. Ani já vlastně, i když jsem měl půjčenou A9, kde vlastně se vyplatí fotit furt jakoby na ten silent mod, tak jsem si nastavil zvuk, abych věděl, že to fotí. Jaká barva auta se ti fotí nejlíbík? Nevím. Já fakt nevím. Tak nějakou plácní. Bílá. Bílá se ti fotí nejlíp, jo? Pěkná blbost. Nejhůř se mi fotila černá. Taky bych to řekl. Dobře, přemýšlím, jestli Canon 6D nebo Sony A7 II. Přemýšlej dál. To je těžko říct, tak jakoby... Sony má oproti tomu Canonu hroznou výhodu v ostřících bodech, protože 6Dčko ostří jenom na střed. Večer. Čau kluci. Pěkný večer ze Slovenska. Marku, my zrovna odcházíme na Patreon. Honzo Drašnar. Čau kluci, čau, zrovna přecházíme tak. To je ahoj kluci, ahoj. Je dobře, že jste všichni přišli dobrý, právě teď. Jo. Protože zrovna teď. Víš, že se neloučej? Jo, to je možný.
To mě vůbec nenapadlo. V tom případě, tak ahoj a uvidíme se zase příště. Hele, Maty podexponovávám. Vždycky na -0.3, -0.7. Já tady vypnu čet, tak nemáš tendenci na to odpovídat dál. Protože bys určitě ty tendence měl. A my teda teď vypneme tenhle stream a budeme pokračovat v ještě větší srandě. Já totiž zasnu lampičky, aby jsme se tady cítili jako víc uvolněně. A změním hudbu a tak. A pojdeme nějaký další pecky na tom dalším streamu na Patreonu. A já se ti konečně zeptám na ty moje otázky, to je teda pěkně debilní. To je pěkně debilní rozhovor, když jsem se ti nezeptal. Tak já bych ti řekl, prodluž to, viď? A ty to máš naplánovaný. No já to mám naplánovaný. To tak jedině příště někdo. To by strašně napravilo. Příště. A my myslíme nějakou live zkusku, jako ne před monitorem. A to zase není in. A ty lidi jsou jiní. Něco vymyslíme. Asi by nepřišlo 300 lidí někam. To doufám. Já bych odešel, protože by tam bylo 20 lidí. Tak, dámy a pánové, díky moc, že jste tady dneska byli, proč jsem řekl dámy a pánové, kluci a holky, díky moc, že jste tady dneska byli a my se uvidíme, my a vy, jakože my se uvidíme, nevím jestli příští týden, protože to je 25. hned po štědrým dnu, let, aby jsme si jako ukazovali dárečky vzájemně, to by jako možná šlo. Unboxing? Nech si ty dárky na to, na úterý, udělej unboxing. No a potom další úterý je prvního, po Silvestru, tak to tady asi taky nebudu mít žádnýho hosta, maximálně to budou takový jako malý chillovací streamečky. Tak to mě nedoženeš. Jako v těch subech. Rozhodně, příští týden bude stream a bude hodně, hodně vymakanej. Ne, to, já tě ani nepotřebuji dohnat, ty jsi to dítěž. Tak proč to máš na tom telefonu? Já vnímám to, že jsi jako fakt dobrý a jenom si říkám, ty vole, je fakt dobrý a líbí se mi, jak roste. Ne, tobě se líbí, že jsi blízko a dá si se jako nízkou laťku jenom. Ty jsi mi dát laťku nějakýho jiného. Já jsem nenašel nikoho tak dobrýho a špatnýho zároveň, kdo by byl tak blízko. Ty vole, už to musím vypnout. Takže my se uvidíme s někým z vás za 5 minut, s někým z vás za týden. Tak a tady je konec, tak. Ahoj, jsem super. Já jsem se chtěl ještě jednou rozloučit, děkuji, že jste nás sledovali. Díky Honzo za pozvání. Moc rado se teď už to vypni. Dobře. Ale ještě máme zvuk bachrata. Král, jo. Ty jsi zrovna chtěl začít pičovat, ne? Já se to nepostavím. To je paráda. Jdeš kouřit, vole, tady teplo. Já už to vypnu. Lidi, čus.